Krásný den, milí přátelé a milí fanoušci kávy. A já doufám, že dokonalé kávy, protože dnešní stream, historicky první stream na této platformě, který organizuju, tak bude s velmi milým hostem, dámou Lenkou Jindřichovou. A řekla jsem to správně? Určitě. No ale my se budeme bavit o kávě, ale já bych ráda nejprve dala prostor této krásné, úžasné dámě a expertce, aby se představila, proč zrovna tebe jsem si vybrala na téma dokonalá káva. A jenom chci na začátek zmínit pro naše sledující a diváky, že toto video nemá sloužit jako vyloženě promo video. Já vlastně jsem tě oslovila sama ze svého zájmu, protože já jsem coffee snob a coffee lover a moc ráda bych spojila problematiku kávy s non-toxic ve smyslu tématu, kterému se věnuju já. A protože je mi jasný, že dokonalou kávu nejde připravit bez dobrého stroje a bez dobrých dokonalých, zejména znalostí, anebo alespoň dokonalých expertů, kteří nám poradí, tak jsem si přizvala pro naše sledující tebe, aby si nám poradila, jak připravit dokonalou kávu a já budu možná radit, jak připravit dokonalou kávu a ještě i non-toxic kávu, ale já věřím, že se to v podstatě vůbec nevylučuje a že spíše jde o to, abychom i z dobré kávy uměli vyrobit tu dokonalou, aby jsme si dobrou kávu nepokazili špatnou přípravou. A na to ty jsi expert, ale určitě zabrousíme i do témat jako výběr kávy a možná i celkově káva jako potravina nebo nápoj, protože věřím tomu, že ty o tom víš úplně všechno. A nejprve prosím, zkus se našim divákům představit. Já mám takový podezření, že ty dokonce máš i nějaké vyšší vzdělání, které vlastně i zasahuje trošičku do chemie nebo do technologie, kterou můžeš využít pak při přípravě kávy, tak se nám představ a já už tímto předávám slovo. Dobře, tak já všechny zdravím, ahoj. Já jsem Lenka z Dokonalé kávy a s Pavlou jsme se setkali vlastně na našem baristickém kurzu, potom co kupovala vybavení a kávu a přizvala mě, aby jsem vám něco řekla. A jinak jako Dokonalá káva, tak jsme jakoby malá firma, e-shop, kde prodáváme kávu, kávovary, veškeré vybavení, ale říkáme, že hlavně zážitek, aby si každý dokázal připravit tu dokonalou kávu, protože jak Pavla už říkala, je to hlavně o těch znalostech a o tom, jak to prostě dokážu jakoby vytvořit. A jinak, jestli se mám představit ještě sama, tak jak Pavla říkala, já jsem vystudovala teda biochemii, takže do kávy jsem se ponořila trošku i z nějakého jako biochemického pohledu a jinak ve firmě jsme všichni jako milovníci kávy, takže tím trošku žijeme. Super, nejlepší spojení, když je člověk vlastně hobík a současně má i znalosti experta, tak to já osobně považuji za naprosto dokonalé spojení. Tak vplujme přímo do tématu. Takže já se přiznám, že já jsem v rámci svého jako coffee života vyzkoušela mnoho káv a ve finále mě se taky někdy jako amatérovi nechtělo investovat do velmi drahého přístroje. Ale když už nastal ten čas, že jsem se rozhodla, že bych chtěla si i doma vyrobit kvalitní espresso, tak jsem v podstatě narazila právě jednak teda na nějakou finanční bariéru, protože jsem zjistila, že většina těch velmi kvalitních baristických přístrojů nebo kávových espresso přístrojů tak nezačíná jako na 1000 koruně. A provedla jsem takový pokus, že jsem si nejprve tento velice jako levný pákový stroj někde jako v elektro koupila. Takže já fakt jsem jako si prošlapala tu cestičku k tomu drahému a já se domnívám, že téměř už i non-toxic přístroj touhle složitou cestou vyzkoušela jsem si samozřejmě domácí přípravy kávy. A nakonec jsem po všech těch pokusech vyhodnotila, že opravdu do toho smysl má investovat, protože je velký rozdíl mezi kávou z dobrého přístroje a kávou z takového jako low cost nebo obyčejného přístroje. Ale my tady zase nejsme o to, aby jsme jako prodávali drahý stroje, ale určitě je na místě vysvětlit, v čem vlastně spočívá to kouzlo dobré kávy, kterou umí připravit právě ten kvalitní přístroj.
A jako téma 2 bychom si mohli říct, když teda se někdo bude chtít věnovat kávě a nebude ještě na to mít peníze a třeba by ho zaujal jiný způsob přípravy kávy, tak tam se asi dostaneme i jako na lepší cenovou relaci a s čím si pak můžeme pohrát. Určitě se nabízí nějaký French press, moka konvička a podobně. Ale teď primárně bychom se bavili o klasickém espresso. Tak tě poprosím, Leni, abys vlastně vysvětlila, co to je espresso. Jestli vůbec jako to, co lidi znají z kaváren, jestli to je espresso, jak ty si představuješ jako odborník. A jestli jsme schopni si doma vyrobit kvalitní espresso. Určitě ano. Zrovna espresso jako takové nejde samozřejmě bez toho přístroje, takže já bych možná uvedla prvně ty přípravy kávy, kde jsou takové jakoby 2 způsoby hlavní a kdy jakoby určují různé chutě té kávy. Buď jsem milovník takové té jakoby většího šálku kávy, třeba i jako kyselejší, ovocnější, nějaké jako výběrovky. Tam se to většinou připravuje právě Aeropress, French press, filtrovaná káva. A je tady samozřejmě jakoby hodně levně, záleží hodně na tom, jakou kávu vyberu a jaký ten výsledek chuťový chci dostat. Když vezmu espresso, tak je to výrazně složitější ta příprava, nejen jakoby finančně do toho začátku, ale i to, jakoby, jak s tím kávovarem pracovat, aby ta káva vlastně ve výsledku byla opravdu dobrá. Protože když někdo přijde, rozhoduje se třeba automat, pákový kávovar, tak vlastně já toho člověka i potřebuji slyšet, jestli ho ta příprava bude bavit. Protože reálně pokud v tom pákovém kávovaru jako nechci se té přípravě věnovat, tak bude horší jak z toho automatického kávovaru. Tam je to právě o tom, jakoby umět nastavit ten mlýnek, trošku vědět, jakou gramáž kávy mám použít, jak si to vyladit, mít, jak říkáš, i to správné vybavení, protože pokud mám nějaký hodně levný kávovar, tak se s tím pracuje jakoby velmi těžko. Mm-hmm. Ty jsi nakousla, když už jsme u toho vybavení, ty jsi nakousla mlýnek. Takže bylo by dobré úplné vlastně amatéry nebo začátečníky, případně ty, kteří uvažují o nějakém novém stroji do domácnosti, zejména stroj, který se právě blíží té non-toxic kávě nebo non-toxic přípravě, tak bychom je měli upozornit na to, že to vlastně není jenom o stroji, ale případně i o tom mlýnku, ale zmínila si automatický kávovar a ten předpokládám mlýnek nepotřebuje, tam je mlýnek vestavěný. Jaký v tom jsou teda rozdíly? V tom automatu mám vlastně mlýnek uvnitř, ten mlýnek může být velmi kvalitní, ale problém je ten, že všechny automatické kávary jsou plastové. A kdybych měla mlýnek dostatečně jemným mletím, který jako zvládne dobře namlít na to espresso, dáme i třeba dobrou gramáž, tak ten automat to vlastně neprotlačí. Tím pádem ty automatické kávovary nebo ty mlýnky v nich melou tu kávu hodně hrubě, tím pádem jakoby rychle proteče a nestihne přebrat tu celkovou chuť té kávy. A u toho espressa já potřebuju to mletí mít jakoby hodně jemné. Jo? Nejjemnější mletí je vlastně jakoby na turka nebo na jazzu a pak se někde pohybuju u espressa. Je to někde mezi polohrubou hladkou moukou a vlastně jakoby musím to správně vychytat na to, aby ta extrakce jakoby fungovala. Takže ten mlýnek je vlastně důležitější než ten kávovar vlastně. Aby byl kvalitní, aby mlel dostatečně jemně a hlavně konzistentně. Spousta lidí má doma už dřívějška také ty sekáčky, kdy vlastně jakoby držím, ono mi to seká tu kávu a to je vlastně špatně, to mi nebude fungovat v tom kávovaru, protože ty zrnička jsou každá jiná a tím pádem ta voda tam jakoby protýká a nejde přes ty zrnička rovnoměrně, tím pádem jakoby tu chuť to prostě nevezme. Ten mlýnek je za mě výrazně důležitější než ten kávovar. Vždycky říkáme, má někdo nějaký počáteční budget, tak ať začne dobrým mlýnkem, klidně nějakým levnějším kávovarem pákovým a pak vlastně upgradeuješ ten kávovar. To je dobrá rada. Mě to vlastně taky překvapilo, když jsem si pořizovala, nebo když jsem měla tu ideu, že si pořídíme kávovar, tak jsem první začala vybírat kávovar a teprve až potom mlýnek, protože jako amatér jsem měla přesně tu představu, že stačí úplně obyčejný třeba elektrický mlýnek, nebo klidně i nějaký ten ruční. A důležitější je ten kávovar, takže my teď upozorňujeme, mlýnek je velice zásadní. Mně se vždycky lidi ptají, jaký má mlýnek, tak on to sice je elektrický mlýnek, ale opravdu to je trochu jiný stroj, než to, na co jsme zvyklí, že si fakt koupíme. Je to takový, ten já tomu říkám mlýnek na ořechy nebo sekáček. Jako důležitý je, lidi se hodně baví i o tom materiálu a my se taky budeme bavit o materiálech, protože pro non-toxic vlastně pro nás není
výhodný nebo dáváme přednost materiálům, který nejsou plastový, ale pochopitelně v jakýkoliv elektronice povětšinou je hodně plastu, ale i u těch mlýnků v okamžiku, kdy lidi komunikují především ty mlecí kameny, které jsou ve styku nejvíc s kávou, tak se komunikují jako dobré, zejména keramické mlecí kameny. A mě to překvapilo, že vlastně v těchto lepších, sofistikovaných mlýncích, tak je mnohem víc kovů. Relativně se tam toho plastu až tak moc nenachází, maximálně jako v nějakých vnějších částech, ale ten můj mlýnek, já mám teda mlýnek, tuším se jmenuje Eureka Mignon, nebo Mignon, který jsem taky kupovala na Dokonalé kávě a tam je opravdu plastu minimum. A můžeš nám jenom říct, jaký by vlastně měly být ty mlecí kameny nebo nože, jak probíhá to mletí u dobrého mlýnku, aby bylo pro tu kávu. Hodně lidí je to takový jako mýtus, že nejlepší kameny jsou vlastně jako keramické, protože obecně bojí lidi, že vlastně ty ocelové mlýnky nebo ty kameny v těch mlýncích se jakoby zahřívají. A pokud nedělám obrovské množství káv, tak v domácnosti skoro nemám jako šanci ten mlýnek tak zahřát, aby mě to vlastně jakoby přepalovalo tu kávu. Takže ve všech elektrických mlýncích právě z hlediska jako trvanlivosti a dlouhodobosti se používají jako ocelové kameny. Buď ploché nebo konické, tam už to záleží na tom stylu toho mlýnku. Ty máš vlastně tu Eureku specialitu, tam jsou ocelové ploché a jak jsi říkala, ten mlýnek neobsahuje žádný plast uvnitř, ale je hlavně na povrchu. Případně, co bývá, tak hodně plastu je v té násypce. Násypka toho mlýnku je většinou plastová a nějaký ti výrobci jakoby umí vyměnit třeba za sklo nebo za nějaký jiný materiál. Mám to doma, my jsme právě na Dokonalé kávě pátrali po možnosti, aby ten zásobník byl skleněný. A samozřejmě taky stojí to nějaký peníze, musí se to třeba objednat zvlášť, protože to není jako běžná výbava toho mlýnku a v podstatě je to nadstandard. Myslím si, že už hodně zákazníků jako cílí na tyto typy materiálů, že se třeba dočkáme toho, že to už nebude tak výrazně finančně rozdílný, ale na druhou stranu musím říct, že ta kvalita je jako extrémní, jo, že ten skleněný zásobník opravdu je bytelný, to není takový to klasický tenoučký sklo, jako takováhle sklenička, ale opravdu velmi tlustostěný, těžký sklo a není tam jediný kousek plastu, takže to je takový můj miláček a jenom možná je dobré zmínit v okamžiku, kdy je to plast, tak opravdu nedělejte si iluzi, že ten plast je naprosto bezpečný, protože vždycky u plastu i v okamžiku, kdy tam přichází do styku káva, která jako pracuje, uvolňuje i třeba nějaké oleje, není to úplně jako inertní materiál, tak a v okamžiku, kdy ten plastový zásobník musíme občas umýt, tak pochopitelně k nějakému úniku mikroplastů dochází. To už dneska víme, že v podstatě neexistuje nic jako bezpečný plast, že vždycky z toho plastu i vlivem tepla, světla a nějakého mechanického otěru, tak se mikroplasty uvolňují. Takže možná, že to je bezpečné z hlediska nějaké hygieny nebo jiných chemických látek, protože se dříve komunikoval především bisfenol, tak dobře, tak tam už třeba výrobci udělali nějaké změny, ale v podstatě u plastu se nikdy nevyhneme tomu uvolňování mikroplastu. Ale ta cesta existuje, můžeme, kdo chce, tak může třeba ten skleněný zásobník s ním rovnou začít nebo si ho pořídit později. A jak to tedy je u kávovaru? Dejme tomu, že jsme se rozhodli používat kvalitní mlýnek. Bych možná dodala k tomu mlýnku, jestli můžu, že hodně třeba ruční mlýnky se dělají právě ocelové, skleněné a že vlastně neobsahují vůbec žádný plast. Ano, ty elektronické mlýnky jsou jako samo o sobě velice drahé, takže oni už jako šetří tím plastem trošku, když to tak řeknu. Ale jak jsi říkala, možná ten posun bude takový, protože u ručních mlýnků už je ten výběr jako opravdu velký. Takže kdo pak třeba nedělá hodně káv, tak je cesta i než jakoby mít elektrický drahý mlýnek, tak může mít i cestou jako ručního. Asi lidi budou určitě zvědaví na nějaké značky nebo konkrétní typy, ale předpokládám, že můžeš třeba jmenovat, jestli máš tip, tak můžeš jmenovat. Jo, určitě máme jakoby dvě oblíbené, jednu jakoby prodáváme velice rádi, to je značka Timemore. Tam jsou ty mlýnky hodně jako ocelové, mají dřevěné prvky, jsou velice pěkné, designové a melou dostatečně dobře na to espresso. A pak je hrozně oblíbená značka Comandante.
Jo, takže je to typ vlastně i pro ty, kteří si připravují filtr nebo Aeropress, jakýkoliv, nebo French press a současně vlastně se na tom dá připravit i dobré nebo káva na espresso, ale musí samozřejmě ten mlýnek splňovat i nějakou kvalitu, i když je jenom jako ruční. Že? Jo, musí u toho ručního hlavně být dostatečně dobré to mletí na to espresso, že to je problém většiny mlýnků, že neumí mlít dostatečně jemně a je to většinou dělané právě na tu alternativní přípravu. Jo. Ale tak možnosti tam jsou. Tak a teď, když se posuneme už přímo ke kávovaru, začátečník jistě pochopil, že existují v podstatě dva typy, čili automat a pákový kávovar. Tak ta evoluce jako nás coffee loverů většinou spočívá v tom, že každý začíná automatem, protože to je prostě snazší, jednodušší. Ale třeba moji sledující nebo moje non-toxic bublina, tak opravdu už cílí trošku výš a cílí právě na ty materiály. A pojďme si teda otevřeně říct, že u automatu asi se nedočkáme, nebo není možnost, aby to byl nějak plně non-toxic stroj, protože tam vždycky nějaký plast je, předpokládám. Zrovna teď jsme se tomu věnovali, protože nám někdo napsal, že by chtěl právě automat s minimálním obsahem plastu a my jsme vlastně jako nedokázali doporučit. Možná to byl někdo od tebe, tak jsme tak nedokázali jsme nic vymyslet. A jako neexistuje automatický kávar, který by nebyl plastový. A hlavně i ty vnitřní části. Tam ta spařovací jednotka je prostě plastová, takže to, kde vlastně přímo spařuju tu kávu horkou vodou, což je asi tak jako nejhorší, kdyby ten obal, tak to je ještě třeba celkem v pohodě, ale nenašli jsme možnosti. No. A jak říkala, že začíná většina lidí na automatech a začínají ještě třeba na kapsulových kávarech. To je takový jako většinou ta evoluce, že mám doma espresso nebo kapsulový kávar nějaký, pak automat a pak páku postupně. Ale nebojte se, moji milí, protože já jsem taky tak začínala, byť jsem teda jako non-toxic coach a guru, já jsem tehdy, je to už mnoho let zpátky, jo, ty kapsulové automaty jsem začala velmi brzy vnímat jako nebezpečný prostor. A pojďme si říct, proč vlastně je to z hlediska non-toxic, protože ty to víš taky, kde všude tam jsou ty plastové části, ale určitě se jedná i o tu kapsli jako samotnou. Jak vlastně probíhá ten proces v tom kapsulovači, aby naši diváci nebo i ty začátečníci pochopili, že tohle je skutečně možná cesta, který je dobrý se vyhnout téhle chybě a začít teda, když už, tak buď nějakým, byť třeba levnějším pákovým automatem a kvalitním mlýnkem, anebo i tím ručním mlýnkem, který nemusí být tak drahý, anebo teda tou domácí přípravou alternativní kávy. Že kapsulovač je v podstatě jako no-go pro člověka, který uvažuje non-toxic. No to určitě, protože i mě s ohledem na nějakou jako ekologii ty kapsulové kávary jako zvadí. My jsme je vlastně strašně dlouhou dobu ani vůbec jako neprodávali, protože ten samotný kávar je vlastně celý plastový a kupuju vlastně kapsle, které vjazuju. Ty kapsle jsou buď z nějakého plastu nebo z nějakého hliníku nebo něčeho takového. Teď se dělají nějaké jako rozložitelné, tak trošku lepší cesta, ale ten kávovar je vlastně jakoby plast, který ani nedokáže dobře pracovat s tím tlakem. A i chuťově asi na tom espressu z té kapsle mě nejvíc vadí, že je to vlastně z té strašně malého množství kávy. Na espresso používám většinou třeba 9 gramů v kávovaru na single a ta kapsle má 4 až 5 gramů, což je vlastně jakoby polovina, takže dělám si takovou obarvenou vodu trošku. Ale jako jsou místa, kam ty kapsulové kávary patří, třeba jako na hotelu se neumím představit, že by byl pákový kávovar na pokoji. Někdo by s tím neměl pracovat tady. Pokud chce někdo skvělou kávu domů, tak kapsle úplně není jako ideální řešení. No. Ani cenově, protože ta kapsle stojí nějakých 15 korun a je to jako neskutečná cenová. Jako. Vlastně na tom nejde ušetřit. Jo. Je to možná pro někoho nějaký systém na cesty, ale já si dneska umím představit, že na ty cesty opravdu se dá vozit v nějaký dobrý French press a dělat si třeba tam alternativní kávy nebo moka konvičku. U té kapsulové kávy jenom taková perlička. Jak je možný, mě vždycky narazila jsem na to možná i v nějakém podcastu, jak je možný, že vlastně některé kapsulové kávy jako vyrobí pěnu, když jako nedokáží pracovat s tím tlakem a je to z malého množství kávy, takže de facto je to nekvalitní káva. A já jsem viděla v podcastu, myslím, Jamesa Hoffmana, že on to tam vysvětloval, že to vlastně není klasická kréma, že jako nejde zaměňovat pěnu a krému a že je to vlastně prostě jenom takový jako vzduchový promíchání, který si uděláte s každou kávou, trošičku něčím jako našleháte. Jo, taká napěněná káva. Ono se vlastně dělá i u kávovarech. Když chci obejít třeba čerstvou kávu, tak jsou tam takové přetlakové misky, které mi vlastně vytvoří strašně velký tlak a tu kávu vlastně našlehají.
a uměla vytvořit tu krému, která tam vlastně není v té kávě. Jo. Takže my bychom se možná... Ještě můžu doplnit, jak jsi říkala French press a moka konvička, tak když někdo má rád espresso, tak existují jako espressovače na cestu. Jsou to jako takové cestovní kávary, kam se jako naplní káva. Může se využívat i kapsle, ale dá se tam namlít i vlastně čerstvá káva. Ten kávar se vlastně zavře a tlakem se protlačuje horká voda a fakt to chutná hodně podobně jako espresso. A na ty cesty to lidi jako mají velice rádi. Jakože zákazníci s námi chodí, znáte to, mám to strašně rád a tak. Vypadá, že mám dalšího favorita na utrácení. Když je někdo závislák, tak většinou, že na cesty na kolo bere tady tohle. No, já vám něco prozradím, moji milí sledující. Od okamžiku, kdy jsem byla jednak teda na baristickém kurzu, ale už předtím jsem doma nějak jako dokázala vyrobit dobrou kávu a pak po baristickém kurzu už i v podstatě dokonalou. Tak popravdě, než se někde jako stavovat na benzínce pro hodně špatnou kávu, tak možná zainvestuju i do takovýhle přístroje, pokud jsme někde delší dobu cestovali, ale je fakt, že já občas jako tuhle hrůzu absolvuju už jenom proto, abych vlastně srovnala ty rozdíly a je to pro mě takový výstup z té mojí komfortní zóny, ale čas od času je ten styk s realitou jako dobré si to natrénovat a někdy totiž lidi, a to je zase moje otázka vlastně další, jak je možný, že někdy lidi vlastně tu dobrou kávu vůbec nepoznají a že naopak jim chutnají tyhle kávy z toho automatu špatného, nebo i z té benzínky, nebo i z toho kapslovače. Dá se to nějak vypěstovat, jako ta senzorika, anebo co to je za fenomén? Takovou otázku si klademe často taky. Moc na ní nemáme odpověď. Je to prostě o nárocích toho člověka, jakože jestli chce v té kávě něco objevovat, nebo je to pro něho jenom tekutý kofein, když to tak řeknu, něco, na co je zvyklý. Těžko říct. Spíš ten člověk musí chtít objevovat, no. Jakože, nebo musí být jako nakloněn novým věcem, vyzkoušet, že ta káva jde dělat i líp, což někdo není, no. Jo, já si myslím, že je to opravdu hodně o tom srovnání. V okamžiku, kdy nemám srovnání s opravdu dobrou kávou, tak ta káva pro mě bude jiná, divná, ale čím víc tu dobrou kávu budu pít, tak tím zajímavější pro mě bude, protože to skutečně už nepůjde jenom kvůli tomu kofeinu. Ještě se vracím k tomu baristickému kurzu, který mimochodem by možná měl být pro naše sledující nebo začátečníky úplně tím startem, než se pustit do nějakého nákupu. Případně teda vás budou obtěžovat jako na call centru a neustále vám volat a budete muset radit po telefonu, ale v podstatě já to chci doporučit i z toho důvodu, že kdo nemá vůbec ponětí, co vybrat, jak vybrat, proč to vybrat, tak na tom baristickém kurzu se ty informace dozví a vlastně mu to pomůže velmi s výběrem i samotného stroje. Je to určitě jako ideální. Občas je mi fakt jako smutno, když nám dojdou jako lidi na kurz s tím, že mají týden nový kávovar a vlastně my na tom kurzu řekneme všechny ty informace, oni si vyzkouší různé ty kávary, většinou tam máme 3 až 4 a vlastně nakonec zjistí, že by si koupil nejradši úplně něco jiného. Tak pak mě to tak jako mrzí prostě, ale pokud je tam možnost, tak ty lidi se většinou snažíme i prvně poslat na ten kurz a i když se s náma baví, volají nám, vybíráme kávovar, tak i třeba oni sami jako dospějí k tomu, že by radši za náma přišli, strávili s náma ten den, naučili se všechno o té kávě a pak vlastně měli ty informace, aby si sami vybrali. Je to za mě fakt nejlepší způsob. A vlastně zkratka. Taková zajímavá ještě oblast mě napadá, jak jsme na tom jako Češi v oblasti kávy, protože určitě mnozí mohou namítat, že se jim nechce doma připravovat káva a že si prostě zajdou do kavárny na dobrou kávu. A jasně, když si spočítáme tu ekonomiku, tak vlastně já jsem zjistila, že velmi brzo se dostaneme na nebo na čísla, které mě ukazují, že pro mě je vlastně levnější domácí příprava kávy. Ale pochopitelně ten rituál spojený s tím, že jdu někam do dobré kavárny, s někým se tam posedím, tak má taky své kouzlo. Ale jak to vnímáš jako expert u nás v Čechách? Nevím, jaká je teda pro tebe, třeba si děláš nějakou soukromou statistiku, ale je tady šance, že vůbec můžeme v kavárnách pít dobrou kávu nebo dokonce dokonalou kávu? Určitě jo. Já si myslím, že v Česku se to strašně zlepšilo za poslední roky. A že ta kávová kultura se začala strašně posouvat. Už jenom to, že máme možnosti jako různých stylů kávy, na výběr mezi výběrovou, nějakou italskou kávou. Každý má vlastně rád jinou kávu. Pro každého je dokonalá káva úplně něco jiného. Ale myslím si, že obecně kavárny v Česku jsou na tom jako velice dobře. A postupně se to ještě jakoby zlepšuje. No pojďme dát třeba nějaký hack nebo tip, jak vlastně člověk, když přijde úplně do
jsou nové kavárny, kde ještě nebyl, je pozná, nebo jsou nějaký skrytý indicie, aby věděl, že tam může dostat dobrou kávu, když ji ještě neochutnal? Určitě, nejlepší je tam vůbec nevejít a podívat se třeba na Google. ideálně, nebo tak to dělám třeba já. Buď je aplikace Coffee Trip, kde jsou právě třeba i jako pražírny a různé jako zajímavá místa s kávou. A já otvírám Google, vždycky i někde v zahraničí, kdekoliv, a na tu kavárnu se prvně podívám, protože když tam mají fotku kávy, mají tam fotku pěkného latte artu, espressa s krémou, tak vím, že tam ta káva bude dobrá. Pokud ta kavárna tam fotku nemá, nebo jsou tam nějaké obrovské kávy s ledem, plné mléka a podobně, tak se bojím, že tu dokonalou kávu tam úplně nenajdu. Jo, takže vždycky je lepší se podívat ještě, než do té kavárny vůbec jdu. No a když už tam vejdu, tak se dá podívat prostě trošku jako na baristu pod ruce, co tam jako dělá, případně jako na násypku mlýnku. Dá se odhadnout, jestli mají právě tmavá zrna, třeba jako ten italský styl pražení, nebo tam mají víc mlýnků, různé jako světlejší zrna, nějaké výběrovky. Dá se hodně odhadnout i podle toho jakoby baru, jak to tam vypadá. Co znamená násypka mlýnku? Co by mělo být nějakým odstrašujícím příkladem podle násypky mlýnku? Když je ta kavárna třeba prázdná a ten mlýnek je hodně plný, je tam ten většinou ty mlýnky v té kavárně mývají třeba násypku na 2 kila a je plná a nikdo tam není, tak je to znak, že vlastně jakoby ta obsluha nebo ten barista, co tam zrovna je, úplně jako neumí pracovat s kávou. Ona ta káva stárne v tom mlýnku, není úplně čerstvá, pak blbě pracuje jakoby na tom kávovaru, špatně teče a není prostě dobrá. Takže už jenom to, jak se chovají vlastně k té kávě a v té kavárně je pro mě znak, jestli tomu jako rozumí, ta káva bude dobrá nebo ne. To je dobrý tip. Takže my se dostáváme k tomu, že vlastně káva může být kvalitní nebo nekvalitní i tím, jak se s ní zachází. A to je taky veliký téma, my jsme to taky na baristickém kurzu docela obšírně probírali, tak se můžeme posunout od kávovaru, ale chtěla bych teda ještě jenom zmínit na shrnutí, že non-toxic kávovary v podstatě existují, nebo se tomu hodně blíží. Povětšinou teda to je páka, opravdu jako nelze předpokládat, že nějaký automatický kávovar bude úplně bez plastu a nám jde primárně vlastně o ty střeva, o to, co se děje uvnitř a co je teda nejlepší z hlediska non-toxic nějaký kovový materiál, měď, jak vlastně by měl vypadat ten boiler nebo to zařízení mechanický, kde se ta káva ohřívá, kudy prochází. Opravdu v těch kávovarech, o kterých se bavíme, tak kvalitních, tak není vlastně uvnitř jako plastový komponent. Není. Ty máš vlastně kávar Lelit Victoria, to je od Lelitu, nebo třeba kávary od Askasa, jsou to jakoby velice dobré značky s pokročilou technologií. Ty kávary jsou převážně jako ocelové, kovové. Jediné, co tak ta nádržka na vodu je většinou plastová. Tam se tomu jako nevyhnem, tam neznám kávar, co měl třeba skleněnou nebo tak. A jsou tam jako gumové hadičky. Plast uvnitř vlastně jakoby nenajdu. Jo, ale to je nejdůležitější, protože tam vlastně dochází k nějakému ohřevu. Já popravdě taky nejsem nadšená z toho, že je tam plastová nádobka, ale asi bys nechtěla vidět, jakým způsobem to řeším já, protože to vypadá docela alchymisticky, ale našla jsem... Nové hadičky, co se dají dát třeba jako bokem někde do skla. Našla jsem tenhle způsob, že vlastně si vyvedu ty hadičky z té nádržky a oni to nasávají tu vodu buď ze skla, nebo třeba z nějaké nerzové nádobky nebo keramiky, to se dá. Ale samozřejmě ty hadičky jako nikdo ještě neumí udělat skleněný. Ale zas na druhou stranu ta voda z těch hadiček vlastně tam přichází studená, neohřívá se a ohřívá se až vevnitř v tom boileru. A hlavně důležitý je potom, když ten systém, ten mechanismus toho protékání té kávy a tam opravdu už je to všechno kov a i ta páka de facto se dá sehnat nebo pořídit úplně v non-toxic verzi, že to je kombinace kovu a dřeva. Nemusí to všechno být plast. Takže toto všechno je dobré vědět, že se můžete orientovat vlastně i na to příslušenství v těchto kombinacích kovů a ono v podstatě ta cena tomu odpovídá, protože ten kov pochopitelně vydrží déle než plast, takže byť je ta počáteční investice veliká, tak tyhle stroje se až tolik nerozpadají brzy nebo nejsou tak poruchový a případně jsou opravitelný díky těmto materiálům, předpokládám. Přesně tak, no.
Jinak ještě bych možná doplnila, pokud by někdo třeba vybíral kávovar, na co se dívat, i to, co zřešila vlastně ty, třeba s Tomem, tak ty tam máš vlastně velkou páku, profesionální rozměr nějakých 58. Jde o to, že můžeš využívat veškerý potenciál té kávy a můžeš klidně dělat kávu prostě z 18 gramů. Nejsi omezená vlastně na množství kávy, což třeba ty levnější kávary prostě z nějakého elektra mývají třeba jenom 51 a té kávy se mi tam vejde jako výrazně méně. A co je za mě hodně důležitá věc, na co se koukat, tak je, jestli ten kávar umí pracovat s teplotou vody. Je to takzvaná regulace a ty si vlastně jakoby určuješ, jakou teplotu pustíš na tu kávu. Čím světlejší je káva, tím je náchylnější na vysokou teplotu a spalují tam vlastně jakoby ty jemné chutě té kávy. Takže to, co mi vlastně ovlivňuje chuť té kávy, je hodně i teplota vody. A když ten kávar s ní umí pracovat, tak můžu fakt dostat kávu jako v kavárně i doma, což je jako velká výhoda. No a pak vlastně... Automaty to asi neumí, předpokládám, tam je ta teplota přednastavená. Jo, mají tam nějaké, většinou se to automatu jmenuje nějaké jako aroma balance a jsou tam nějaké jako různé nastavení teploty, ale není to tak, že by mi zaručilo, že mi ten automat dá 91 stupňů, což ta pit regulace u těch pákových kávarů dělá. Já si přesně nastavím danou teplotu a to by mě to mělo dát. Když už jsme u toho nastavení a vlastně těchto už jako detailů během přípravy, určitě je důležitá i ta doba extrakce a ta se taky buď dá nastavit, anebo už je automatická, jak to vypadá jako v porovnání automat a klasický pákový kávovar. Jo, no u toho automatu všude je to nastavitelné, anebo vlastně manuální. Buď vlastně jakoby zmáčknu tlačítko nebo zvednu páčku a mám kávovar jako manuálně, že tam nemůžu nastavit, že se mi po 25 vteřinách kávovar vypne, ale vlastně musím to sama vypnout, což je jakoby manuální. Pokud umí pracovat s volumetrikou, tak si právě do toho kávovaru nastavím, že svoje espresso chci mít přesně 25 vteřin, tak ten kávovar se mi podle toho vypne. A nebo se dá ještě jakoby nastavit podle průtoku. To už záleží, jaký mám kávovar, s jakou pracuje jakoby technologií. Tak to espresso by za mě mělo být někdy do 30 vteřin. Neměla bych vlastně plnit plný hrnek přes tu kávu. Není to úplně zdravotně jakoby v pořádku, pít pak jako tam blučují nějaké jakoby třísloviny a tak. A ta chuť samozřejmě taky škodím té chuti. Takže je důležité vědět, že i ta doba extrakce může vlastně ovlivnit i třeba u kvalitní kávy. Nechci říct, že by z toho potom tekla toxická káva, ale ta káva, respektive ten nápoj, už může mít i nějaký potenciální rizika, nebo to může zkazit chuť. Čili pro tebe doba té extrakce, co si každý může třeba u svého kávovaru, pokud ho doma teď má, vyzkoušet, tak by za tebe měla být do 25 nebo maximálně do 30 sekund. Jo, každá káva mi vychází z espressa. Neměla bych natahovat třeba lungo tím, že si propouštím vlastně přes kávu horkou vodu. A kazím tu chuť té kávy. Ta káva vlastně hořkne a pak je to, že mě třeba může dráždit v žaludku, může by z toho být zlé, může mě bolet hlava. Většinou to nebolí z kofeinu po jedné kávě, ale většinou třeba ze špatné přípravy nebo nějakého nečištěného kávovaru. My vlastně na kurzu jsme řešili ristretto espresso, tam se vlastně řeší ta doba toho extrakce, že mám správně nastavený mlýnek, mám dobře naladěnou tu kávu, mám krásnou extrakci a teď si vlastně určuju, jak mi ta káva bude chutnat tím, kdy ji zastavím. Když mám ristretto, tak je vlastně menší, to všichni ví, takové jako krémovější, zajímavější, víc tam vyniknou ty chutě té dané kávy. A je to tak, říkáme tomu, je to takový jakoby extrakt spíš. A trošku víc třeba tam vynikne i ta kyselost, pokud je ta káva v sobě má. No, to si ještě pak asi řekneme potom, že hodně lidí řeší, že nemají rádi kyselou kávu nebo tak. A vlastně pokud dělám espresso, tak by to mělo být někdy 25-30 vteřin a naopak už tam jde trošku více vody, už je to vlastně toho 3/4 toho espressového šálku, nějakých 30 ml a ta káva je taková třeba víc do hořka a už je to takové to klasické espresso, to známe. Ta kréma by tam měla být vždycky. Dobře, pojďme si říct, trošku můžeme zabrouzdat i do té biochemie a tím se vlastně posuneme ke kávovým zrnům jako takovým. V čem třeba ty vidíš rizika, protože jsi zmínila to čištění? U těch automatů asi se taky musí čistit, ale co se tak může nejvíc jako chemicky pokazit nebo i z hlediska hygieny a mikrobiologicky při přípravě kávy, kde spočívají rizika, když se neumím starat o ten stroj? No, určitě nejvíc mi tyhle rizika hrozí u toho automatického kávovaru, kdy jsou kávovary, u kterých se vlastně jakoby nemůžu dostat dovnitř do těch střev, že bych vytáhla třeba celou tu spařovací jednotku, umyla ji, odmastila, jak říkala, káva je mastná, takže já nechci, aby mi to tam žluklo.
vlastně uvnitř toho automatu se mi zdržuje hodně vlhkosti, takže většinou, když pak ty kávovary otevřem, a tak je tam hrozně moc plísně a tady těchto věcí. To mě přijde jako zdravotně nejvíc závadné, vlastně jakoby nechci pít plíseň, to jako... A to se děje u těch automatických kávarů. U té páky je to v tomhle jako výrazně lepší, že tam je vysoká teplota, mám tam kovové prvky, není tam žádný plast a vlastně čistím ten daný puk přímo po té přípravě té kávy. Takže se mi nic nezadržuje uvnitř toho kávovaru, nemá mi tam co vlhnout, nemá mi tam co plesnivět. Takže tady ta páka v té údržbě je vlastně jakoby výrazně lepší. A hodně lidí řeší, že právě automat je bezúdržbový, že je to na jedno tlačítko, že je to rychlejší ta příprava kávy, což si úplně nemyslím, protože ten kávovar vyžaduje stejnou dobu toho čištění, musím se o něho starat úplně stejně. A navíc ještě vlastně hůř, protože ho musím nechat větrát a musím čistit veškeré ty vnitřní části, což se dělá jakoby velice špatně oproti té páce a nějakému zpětnému oplachu toho pákového kávovaru. Takže... Pojďme ještě třeba promluvit o čištění, když už jsme tohle téma načali, protože to hodně souvisí i s tím, co vlastně potom piju a jaký případně i nebezpečné látky piju, když špatně čistím nebo špatně se o ten kávovar starám. U nás na Non-Toxic hodně dotazů směřuje k tématu, čím vlastně jako Non-Toxic čistit kávovar, i když už mám tenhle dobrý. A tam asi se nedostáváme do nějaké kontroverze, protože není potřeba používat vyloženě brutální chemii, ale já to koneckonců můžu ukázat. I v podstatě co se obecně doporučuje na čištění kávovarů, takový ty různý dekalky, tohle se teda jmenuje i ekodekálka, ale vždycky je dobré si přečíst, co to znamená, co to obsahuje. Ale v podstatě tyto různý čistící roztoky, takzvaný, který se pak ještě samozřejmě musí v nějakém určitém poměru ředit s vodou, tak co já jsem teda zkoumala, snad jsem se nepletla, tak je to v podstatě koncentrovaná nebo jako čistá kyselina mléčná, která se potom tím ředěním na určitou koncentraci vlastně se čistí, dekalkuje se od těch nánosů tvrdých minerálů, jako je teda kalcium, magnézium. A kdo by neměl úplně důvěru vyloženě teda třeba k těmto už profesionálním čistidlům, tak možnost Non-Toxic se nabízí, takže vlastně použije opravdu čistou kyselinu mléčnou, což se taky dá sehnat, podle třeba vlastně kosmetická kyselina mléčná, koncentrovaná a vlastně to použije v úplně tom samém poměru, jaký doporučuje ten výrobce u těch profesionálních dekalků. Jaký je na to tvůj názor? Máš pocit, že se musí používat čistě jenom ta jako profesionální chemie určená pro ty kávovary, anebo to jde taky takhle odčurat trochu? Určitě ne. Já jsem za, aby to byla nějaká jako ekologická cesta klidně. Jediné, co bych upozornila, tak dávat pozor na to, aby ty čistící věci nebo ty kyseliny nebyly za první moc silný, a nebo nějaký jakoby s nějakou příchutí zápachem nebo něco takového. Kávovar se to pak špatně dostává. Když mi někdo prostě řekne, že kávovar odvápnil octem, tak prostě už to z toho kávovaru jako nedostane. Jo, takže jenom dávat bacha na to, aby to bylo šetrné. Na ty kávovary je to vlastně dělané trošku jako jemnější. Jak jsi říkala, je tam právě, to jsem ani jako nevěděla, že kyselina mléčná je na to vhodná. To je za mě určitě úplně super. Hlavně to nedělat třeba octem nebo kyselinou citronovou nebo něčím takovým, co mi tam jako zanechá vlastně. Že to tam ucítím té kávě. Jednou mi pán řekl, že na to použil i nějaký odvápňovač na myčku a to už to taková varu taky nedostal. No a jinak jako odvápňovač na myčku můžou klidně být parfumovaný, s tím si nezahrávejte různý tablety, které se používají do myčky, tak to je jako odporné složení z mého pohledu Non-Toxic. Ta kyselina mléčná je jemnější, kyselina citronová opravdu má i signifikantně trošičku větší zápach, než kyselina mléčná vlastně má úplně naprosto neutrální zápach a jde opravdu čistě o to ředění, aby bylo správný, aby nepoškozovalo ty části příliš nebo nebylo jako příliš agresivní, protože pořád je to kyselina. A taky je dobré upozornit, že ocet není vhodný, ten si můžete použít možná do nějaké rychlovarné konvice nebo na odvápňování hrnců, ale do kávovaru ne. Je to opravdu jemná mechanika, a takže za mě toto doporučení, vlastně toto je za mě bezpečný, protože skutečně jsem zjišťovala, jaká forma, jestli tam nejsou nějaké další látky, složky, a je to opravdu ta kyselina mléčná, ale je tam přesně teda daný ten poměr, jak to ředit s vodou a pochopitelně pak hodně to dobře propláchnout. No a pak je ještě vlastně druhá věc, a to je čištění jednak teda zařízení nebo těch přístrojů, a tam si myslím, že to je bezpečný čistit i nějakým ekologickým v
v úvozovkách jarem prostě ekologickým tenzidem, který je na bázi přírodních tenzidů, ale vlastně má tu odmašťující schopnost, takže když v okamžiku, kdy myju ty kovové části páky, tak to pochopitelně jde i tímhle tím způsobem, pokud jsou mastný. A pak máme ještě teda situaci, kdy čistíme mlýnek. A tam se dá, co já jsem i vlastně koupila, myslím, u vás na Dokonalý kávě, tak se používají tady takový granulky. Vypadá to jako krmení pro hlodavce. Představně to na kurzech. Jo, ale vzhledem k tomu, že ten granulát je skutečně přírodní a 100% biologicky odbouratelný, tak si myslím, že se taky nemusíme v tomto případě bát nějaké chemické kontaminace. Tady jsme na nic lepšího nepřišli. Používám právě tady ty granule, nebo jsou mlýnky, co se dají čistit čistě, jakoby, že ty kameny prostě vytáhnu, vysaju, omeju, už jim vrátím zpátky. Ideálně do těch vnitřních útrop je dobrý tady ten coffee grind. No. A nějak hodně lítá i po internetu zase takové to domácí čištění, kdy tam nasypu třeba rýži. To určitě nedoporučujem. Ta rýže je hrozně tvrdá a právě to ní kameny. Takže tady je nějaká čistá celulóza a je to trošku trnější na ty kameny. Vím, že jsme to jako zkoumali, že skutečně jsme se dopracovali k tomu, že to je celulóza, takže by to mělo být OK. A mimochodem teda ten rýžový dýj jsem viděla taky a zkusila jsem to na svém starém ručním strojku a jednak to teda skoro nešlo a opravdu bylo jako patrný, že se s tím ty nože perou, jo, takže taky to teda určitě nedoporučuji improvizovat v tomhle případě. No a pak jako už pokud jde o tu údržbu, tak vlastně už žádnou chemii nikdo nepoužívám. Je tam teda jenom čistě to odvápnění a tam vlastně se pak nabízí ještě otázka odvápnění, jako když budu používat správnou vodu, která nebude moc tvrdá, tak se asi ten kávovar nebude tolik ničit, jako když tam budu lít vodu z kohoutku. Jo, určitě je lepší se starat o vodu, než odvápňovat. Mít tam nějaké filtry, používáme třeba Aquagusto, máme hrozně rádi, je to jakoby odbrtě takový polštářek, to se dá dát do jakéhokoliv kávovaru a vlastně plave v té nádržce, vychytává ty ionty tvořící vlastně jakoby tu tvrdost vody a ta káva mě jde změkčená do toho kávovaru. Pak nemusím pravidelně odvápňovat a jednou třeba většinou doporučujeme za půl roku jakoby preventivně odvápnit, vložit vlastně novej ten filtr a pokračovat. Jo, takže dobré zmínit, že voda do kávovaru by měla být vlastně zbavená těch tvrdých minerálů, nemusí to samozřejmě, nepoužívejte destilovanou vodu nebo naprosto nějakou sterilní vodu z reverzní osmózy, i když to by asi u kávy až tolik nevadilo, protože tam se nejedná o to, že tam potřebují mít minerály v té kávě, to není jako nějaké určitě, jo, ale ne tolik. Jo, tak. My tu kávu nepijeme kvůli hydrataci, ale můj tip je, já jsem si to taky vzala na ukázku, že to používám, když mám teda filtr podbřezový, tak já používám klasickou filtrační konvici, která má skleněnou nádobu a protože já jsem hodně pintlich a vybíravá i z hlediska vlastně obsahu toho filtru jako takového, ty filtrační vložky. Nemám ráda, když to výrobci něčím, když používají třeba stříbro nebo nějaký biocidy antimikrobiální, a byť se to jako tváří sexy, že nebudete mít kontaminovanou vodu, ale my v rámci Non-Toxic před tím trošku varujeme, protože nechceme jako pít příliš mnoho stříbra. Stříbro jako nemá v těle co dělat. A u těch filtrů zase vám jako asi ne vždycky každý zaručí, že z toho to stříbro nemůže v nějakých drobných částech uvolňovat. A třeba tyhle filtry nebo které se jmenují Diona od Bionely, tak všechny ty absorpční vložky jsou vlastně na bázi uhlíku anebo nějaký vložky, která zadržuje určitý třeba železo nebo dusičnany, ale všechny jsou z našeho pohledu jako bezpeční, jo? Nejsou to stříbrný sorbenty nebo nějaký velmi nebezpečné látky. Mají asi 4 druhy těch filtrů vložek, přičemž tahle, co mám já, je červená a ta právě snižuje tu tvrdost vody, takže ta je vhodná pro přípravu kávy. A když byste chtěli použít vodu z klasického filtru, tak zase záleží, jaký ten filtr je. Pokud ten filtr bude absolutně filtrovat minerály nebo je hodně snižovat, tak to vhodný je. A pokud je tam ponechává, tak sice máte jako nekontaminovanou vodu, ale zároveň budete muset pravděpodobně častěji ten kávovar odvápňovat, nebo tam může vznikat i riziko nějakého poškození. Takže možná na tu přípravu kávy je lepší volit
kávy s nižším obsahem minerálu, teda vody s nižším obsahem minerálu, jestli to chápu dobře. Když tak jinak dávala bych na to opravdu pozor, že je to nejčastější jakoby příčina toho, proč ten káva rozbitej, nebo cokoliv tomu je, když nám to chodí na servis, je to z 90% zavápněné. Je to celkem rychle, zvlášť jako v Brně je strašně tvrdá voda, pokud ten filtr někdo nepoužívá, tak ten káva za půl roku přestane protýkat. Přesně tak, takže ověřte si, jakou máte doma vodu, ověřte si, zda máte měkkou, tvrdou, v případě, že tvrdou, řešte to filtrem. A pak už v podstatě jediný, co je potřeba si koupit, tak je ta káva. A tím se dostáváme vlastně ke kávovým zrnům. K tomu, jak vybrat kvalitní kávu, bude se tam hodně asi komunikovat i to, jakou kávu vlastně mám rád, jakou chci, jakou chuť požaduju. Ale jaký je tvůj pohled odborníka i jako biochemika z hlediska škodlivosti kávy, protože jako, myslím si, že neexistuje víc studií než studií na kávu. že káva je komunikovaná jako už tak dopodrobná. A jaký je tvůj názor na kávu z hlediska škodlivosti pro lidský organismus? Můj názor je pozitivní, protože mám kávu ráda, pracuji s ní. A jinak většina těch studií vlastně jakoby zjišťuje to, že káva je jako pro organismus dobrá. Ono jako kofein není špatný pro tělo. A kdy jako prostě zrychluje metabolismus nějakým způsobem, jakoby mě nabuzuje, pomáhá mi třeba při cvičení. A jenom se to nemá přehánět, takže doporučené množství je nějakých maximálně 4 až 5 čálků denně, těch 5 spíš třeba když sportuju, jsem schopná ten kofein jakoby rychleji odbourat, nebo na něj nejsem moc citlivá. Takže jako káva v tomhle ohledu jako přes kofein dobrý, jinak je káva vlastně jakoby kyselá pro tělo, takže tam to jenom nepřehánět taky jako s množstvím ohledně tady tohodle a nedávat si kávu večer, ale jinak si myslím, že je káva jako v pořádku. Takže kávě jednoznačně nadržuješ stejně jako já. Já jenom zmíním, protože vždycky to moje sledující zajímá i z hlediska nějakého biohackingu, tak rozhodně komu káva nechutná, tak se do ní jako nutit nemusí. Já mám pocit, že to je asi i nějaká genetická věc, protože fakt jsem zažila lidi, který 100% tvrdí, že jim káva nechutná, vůbec k ní neinklinujou a vlastně se k ní ani k dobré kávě tím pádem nemají šanci nikdy propít. A na druhou stranu lidi jako já, kterým káva chutná, tak bohužel ne vždycky mají to štěstí, že jsou ty dobří, rychlí metabolizátoři. Myslím si, že se to dá vypozorovat, že každý, kdo je pomalý metabolizátor, tak to vlastně ví nebo to pozná, protože cítí, že mu ta káva spánek narušuje. Kofein za mě. Tohle je hrozně jako jedinečná věc, jakože jestli je člověk citlivý nebo není citlivý na kávu a vlastně s tím tak jako by musí pracovat. A často mě říkají lidi, že si dají prostě ve 2 kávu nebo v 11 dopoledne a celou noc nespí. Takže to je pro mě úplně nepochopitelný, já si dám 3 kávy a můžu rovnou spát. Neříkám, že spánek je úplně kvalitní po té kávě, když to půjde takhle hnedka, protože kofein se zdržuje v těle nějakých 6 až 8 hodin, takže relativně dlouho, ale je to o tom zase, jako pokud se chci biohackovat tělo tímto způsobem, tak jenom s tou kávou jako pracovat, dávat si ji spíš dopoledne a tak. No a nebo pít bezkofeinovou kávu. Bude to taky jedna z našich témat a mám na to mnoho dotazů a taky jsem teda měla velkou evoluci v rámci bezkofeinové kávy. Ještě jenom k té kávě zmíním, existují de facto 3 typy té metabolizace geneticky AAčka, to jsou jako dobrý, to jsou ty nejrychlejší, pak je nějaký střed, AC a CCčka jsou hodně pomalý. A to jsem já a tam teda opravdu mám vypozorováno, že je dobrý si udržovat tu dobu pití kávy skutečně ráno a maximálně třeba do 12. Jasně, taky si vypiju kávu ve 2 nebo ve 3 odpoledne, ale opravdu ten spánek, protože ten kofein se u těch pomalých metabolizátorů v tom oběhu zdržuje někdy i díl než těch 8 hodin a opravdu bude do toho spánku zasahovat. Na druhou stranu mám třeba vypozorovaný, že mě kofein významně pomáhá při učení a opravdu jsou na to i studie, že kofein dokáže pomáhat ukládat informace do paměti a vlastně být víc pozorný na ten tok informací, jak to mám a vlastně i stimuluje samozřejmě k té pohybové nebo fyzické aktivitě. Všechno to tak jako líp funguje. Rozhodně za mě káva nemá být něco, co vás má stimulovat v okamžiku, kdy ten člověk je extrémně unavený. Nemá to být ta perlička, kdy do vyšťaveného organismu teda leju tunu kofeinu, abych vůbec fungoval a naopak měl by z toho být nějaký užitkový rituál. Káva by se primárně měla pít kvůli chuti a možná trošku kvůli tomuhle stimulačnímu efektu ve smyslu třeba kognice.
ale nepovažuji fakt ty lidi, kteří pijou 8 káv denně jenom proto, aby přežili, tak vlastně si tu kávu stejně ani nemůžou vychutnat. On už to pak trošku špatně, už je to i taková závislost. Prostě kofein je jako droga, když se to tak vezme, a už je ten člověk pak závislý. Jinak co ještě z hlediska toho biohackingu, tak mám hodně načtené a snažím se i já dodržovat většinu, skoro každý den, že káva by se neměla pít ráno hnedka po probuzení, měla by tam být zhruba hodinka pauza, aby to tělo se nastartovalo jakoby samo a aby nejelo na tom kofeinu. A já jsem třeba dlouhodobě využívala kávu i jakoby pro zlepšení sportovního výkonu. A tam pak jakoby to tělo asi na tu kávu tak ale strašně zvykne. I já jsem jako hodně rychlý metabolizátor a na ten kofein jsem pak vlastně jako vůbec nereagovala. Tak dají dělat i nějaké vlny, nějaké pauzy, třeba prostě 14denní pauza úplně od kávy, od kofeinu a ten kofein pak vlastně začne zase fungovat. Jo. Káva a biohacking je super téma, já to mám hrozně ráda, já jsem se s tím teď taky hrála, protože jsem teď na takový téměř až keto dietě, už jsem několikrát byla v ketóze, nebo už jsem se i držela několik dní v ketóze a já jsem v průběhu téhle své diety, tak jsem chtěla kofein vyloučit, ale nechtěla jsem riskovat nějaký vyloženě abstinenční příznaky, které sebou můžou nést i jako hodně nepříjemný fyzický stavy pro někoho. A vzhledem k tomu, že u té ketózy už samo o sobě ta adaptační fáze sebou nese nějaký ketoflu nebo můžou se opravdu objevit nepříjemné stavy, tak jsem si to nechtěla zhoršovat ještě tím detoxem kofeinovým. A musím teda potvrdit, že se mi to povedlo právě díky bezkofeinové kávě, z dokonalé kávy. Myslím si, že ji tady dokonce i mám, tady ten Decaf Columbia. A vlastně moje strategie, taková očurávací, byla ta, že jsem si normálně tu kávu bezkofeinovou připravovala a moje tělo vůbec nezaznamenalo, že je jako úplně vypnutý od té kávy, takže já jsem neměla jediný abstinenční příznak a teď teda asi pak po těch 14 dnech jsem si poprvé dala normální kofeinovou kávu a seznala jsem, že vlastně i druhý den jsem schopná se vrátit k té bezkofeinové, aniž bych cítila jakýkoliv stres kvůli tomu nebo nedostatek, že jako se potřebuju honem vrátit k tomu kofeinu, že mě vlastně nechyběl až tolik. Ale to nám můžeš jako vlastně biochemik říct, tak i bezkofeinová káva, předpokládám, tak nějaký malinký množství kofeinu má, není to úplně jako sterilní. Skoro žádný, je tam úplně jako zanedbatelné množství. Vlastně v rámci jsem dělala i nějaký test jakoby na kofein v kávách a máme o tom i blog na webu. A když jsem zkoušela ten jakoby náš decaf, dřív to byl jiný a bylo to tak nějaká Kolumbie, ale byla zpracována vlastně jako jinou metodou, tak tam byly vlastně úplně jako rezidua, že to skoro ten přístroj nezaznamenal. Takže vlastně jako bych spíš řekla, že tam ten kofein žádnej není a jsou to jako zbytky, tak jak když se vezme jako nealkoholický pivo. Prostě úplně. Jo, no a to je dobrá zpráva, jo? Takže tím já jenom vlastně na svém příkladu experimentálním ukazuju, že možná, že zafungovalo placebo, že v okamžiku, kdy víte, že při tom odpojení od kofeinu může přijít nějaký absťák, tak on pravděpodobně přijde. A nebo je ta citlivost na ten kofein u mě až tak teda jako extrémní, že jsem zaznamenala i ty drobné částečky jako naprosto nepatrný. A moje tělo tím pádem stále bylo spokojené, že jsem mu nesebrala tu jeho jako oblíbenou hračku. Jo. Tak to je jenom taková zábavná historka, že vlastně se dá přežít i na tom decafu a když právě někdo má kávu rád a nemůže si už dovolit sobě pomalý metabolizátor tu další kávu odpoledne nebo večer, tak ten decaf z dokonalý kávy mě chutná. Opravdu tu chuť má přibližující se běžnému espressu a je to pochopitelně asi i stylem přípravy kávy. Ale mohli bychom se tady teda od decafu potom se posuneme už k normální kávě, ale můžeš nám jenom říct, jaký přípravy k decafu, nebo jak se vlastně extravuje ten kofein a jaký tam jsou eventuálně rizika. Na to se mě taky hodně lidi ptají, zda bezkofeinová káva je vlastně zdravá nebo netoxická, protože určitě to ne vždycky je cesta jako přírodního odstranění kofeinu. A mně už teďka ten decaf jako v současné době přijde strašně dobrý, i chuťově, že stojí za to prostě si dát i ten decaf a nejenom menší množství klasické kávy. A tam ty jakoby metody se zlepšují. Oni jsou asi 3 až 4 nejpoužívanější a je potřeba si jenom dávat pozor na to, jakou metodou je ta káva vlastně jakoby zbavována toho kofeinu. Co je za mě úplně nedobrá metoda, taková ta nejlevnější je to rozpoznat i na ceně, nebo když tam ta metoda není napsaná, jak se vlastně ten kofein odstraňoval, tak je to většinou ta nejlevnější a tam se to prostě jako vyplavuje nějakými rozpouštědly, což jako prostě je to chemie, i když by to mělo být jakoby nezávadné, tak není to dobré úplně jako volit tady tuto možnost. A pak jsou 2 trošku lepší, a je to Swiss Water Method, napsané je to vlastně, že se ten kofein vyplavuje velkým množstvím vody. To je vlastně ten náš decaf, co máš doma.
A pak ještě jakoby jedna zajímavější metoda, že se jakoby ten kofein vyplavuje pomocí oxidu uhličitého. Tam by měla jakoby zůstat nejvíc těch chuťových částeček nebo jakoby nejvíc té chuti té kávy. Ale i ten water metod, to je za mě jakoby velice fajn. A pak ještě nějaká nová metoda, kdy se to dělá pomocí cukrové třtiny. Tam se vlastně vyrábí pomocí cukrové třtiny nějaký ten etylacetát, podobně jak u těch rozpouštědel tou chemickou cestou, akorát tady je to přírodně právě z té cukrové třtiny. Tak to je nějaká jakoby taková nejmodernější metoda a ta káva by z toho měla být a vlastně i trošku taková jako sladká, zajímavá. Ale nejčastěji to bude ta vodní metoda, která je taková jako častá, prostě není ani jakoby finančně moc náročná a tím pádem i ta cena té bezkofeinové kávy není tak strašná. Já potvrzuji, že ten dekaf je opravdu výborný, že proti tomu, co jsem kdysi pívala za bezkofeinovky a fakt jsem vždycky se vrátila ke kofeinu, že to nedalo pít, tak tohle je chutná káva, která má hezký aroma, plný tělo, jako opravdu velmi srovnatelná s klasickou kofeinovou kávou. No a takže to máme dekofeiny, že vlastně už dneska se nemusíme vyhýbat i téhle kávě z hlediska třeba nějakých chemických kontaminací, protože už se používají šetrné metody. A teď pojďme k normální kávě. Takže už mám dobrý kávovar, dobrý mlýnek, nebo případně si chci připravit alternativní kávu. Tak jak vybírat kávu? Jaký jsou nějaké základní kritéria, abych vybrala dobrou kávu? No, nejzákladnější kritérium mám vlastně jenom jedno, a to je hlavní, a to je, aby ta káva byla čerstvá. Aby chuťově i na tom espresu fungovala, tak potřebuju mít kávu někdy zhruba týden od pražení a spotřebovat ji do nějakých 2 až 3 měsíců. A ta káva bude chuťově skvělá, bude mi fungovat, bude tam krásná kréma a bude se dát nastavit. Ve chvíli, kdy to tak není a ta káva už je nějakým způsobem starší, třeba půl roku, rok, tak nemá vlastně ten olej uvnitř toho zrna, ale dostává se na povrch. Kazí se mi jak třeba čokoláda. Takže chuťově prostě nic moc, navíc jakoby ten olej na povrchu, takže mi to může třeba zanášet mlýnek. Tam je největší problém, že ta káva se na espresso nastavit nedá. Pokud mám hodně starou kávu, tak ten olej tam právě pracuje jako nějaká ta blokáda, aby to krásně teklo, aby to přebíralo tu chuť té kávy. Ve chvíli, kdy on je na tom povrchu, tak tam vlastně jakoby pak není a ta káva mi prostě proteče vždycky rychle, nebude dobrá, nebude mít žádnou krému, žádné tělo. Takže čerstvost, to je jakoby nejdůležitější parametr, na který koukat. Proto ideálně kupovat v nějakých pražírnách, ptát se na to, kdy ta káva byla upražená, na tom sáčku je to napsané, kupovat vždycky v pytlíku, kde je nějaký ten dvojcestný ventil nebo jednocestný ventil, to jsem trošku spletla, a aby tam vlastně uniká ten oxid uhličitý po tom pražení a té kávě je v tom sáčku vlastně dobře. Pokud už je káva nějakým způsobem zavakuovaná, tak už většinou jakoby byla zabalená trošku starší a už nebude fungovat ani chuťově, ani na nastavení. Takže to už potom je ta klasická hnědá voda, sice teda s obsahem kofeinu, ale nejde z toho ani dobrým kávovarem nic vytlačit, protože ta stará suchá káva v podstatě to protýká velmi rychle a ta chuť tam do toho vůbec nepřechází. A sama jsem si to zkusila, že jsem nastavovala, stále to jako nešlo. Že si lidi prostě koupí kávovar, pak nám volají, že ten kávovar je rozbitej, že ho chcou vrátit a když se jim snažíme pak vysvětlit, že je to jako kávou, tak to třeba nechápou. Je to takový, jako není to úplně veřejně známá jakoby věc, když někdo není úplně jako milovník kávy, tak ta čerstvost je fakt důležitá u té kávy. Protože ono to je hodně zavádějící i tím, že vlastně výrobci, nebo běžně v marketech vidíme i veliký balení té kávy. Že nám z podstaty věci, jak dlouho to třeba je v tom samotném marketu, tak je jasný, že ta káva nemůže být úplně čerstvá. A když si toho ještě člověk v rámci šetření peněz koupí velikánské množství, tak nemůže vlastně vůbec tu čerstvost zachovat. A na tom novém stroji, i když je kvalitní, tak vždycky to jako poteče divně. Jo. Tak pojďme tedy říct, když jsem rozhodnutá, že se budu kupovat čerstvou kávu, ty jsi zmínila, že maximálně ty 3 měsíce je ideální doba, do kdy to spotřebovala. Ideální doba, abych se byla jistá, že mi to bude fungovat a že chuťově z té kávy jakoby dostanu maximum. Ono je možné, že i pak bude nastavit, bude třeba relativně dobrá, ještě nějaký měsíc nebo tak, ale ta chuť už tam bude prostě se trošku jakoby zhoršovat a už můžu každým dnem vlastně bojovat s tím nastavením mlýnku, což taky nechci. Ono to není úplně jako jednoduchý to vyladit a ve chvíli, kdy mi ta káva pak jakoby rychle degraduje,
tak musím každý den upravovat mlýnek, což nejenom, že mi to spotřebává kávu, ale taky mě to úplně nebavilo. Takže uchování čerstvosti mě vlastně i usnadňuje tu práci s tím mlýnkem, s tím kávarem, aby ta káva byla furt konstantně dobrá. Když už jsi zmínila, když už jsi zmínila tu čerstvost a vlastně jsme se bavili o tom zásobníku, takže z tvýho pohledu není vhodný vlastně tu kávu uchovávat v tom zásobníku kávovaru. Ne, vždycky potřebuji zamezit, aby se k té kávě nedostalo vlastně 5 věcí. Aby nebyla vystavená teplu, vzduchu, vlhkosti, světlu a pachům. A ideální vlastně je kávu, jakoby nejmenší, co pro ní můžu udělat, je, že ji zachovám v tom sáčku, ve kterým jsem vlastně koupila. Že si nasypu do mlýnku ideálně to, co ten den nebo co za 2 dny spotřebuju a zbytek vlastně vyfouknu. Ten sáček má většinou nějaký zip, takže vyfouknu všechen vzduch, zabalím a schovám někde do skříně nebo tak. Dají se na to koupit i také speciální dózy, které mě vlastně vytlačí vzduch a tu kávu mi zachovají. Pokud třeba chci kupovat větší balení v rámci nějakého šetření, třeba i tu kilovku, tak mám třeba dózu půlkilovou. Super, ty máš aj. A můžeš si kupovat vlastně třeba tím pádem kilovku, trošku šetřit a to půl kilo si nasypeš do té dózy, vyfoukneš vzduch, vlastně uzavřeš a necháš to tam a prvně spotřebuješ to druhé půl kilo vlastně z toho sáčku tím, že postupně vlastně jakoby dosypáváš. Začíná to vypadat, že ten management kolem kávy, nebo ta logistika, jako není vůbec jednoduchá, což potvrzuju, ale současně je to vlastně ta krása, která se pojí s tou přípravou kávy. A když tomu propadnete, tak vás všechny tyhle věci kolem začnou ohromně bavit a tím vlastně kultivujete ten coffee snobismus. Jo? A jenom chci upozornit, že toto jako není klasická nějaká plechovka nebo box nebo nádoba, ale opravdu je tam to vakuové zařízení uvnitř, nebo vlastně to vakuový víko, který vysaje ten vzduch. Takže lidi obvykle mají nějaké plechovky nebo nějaké dózy na kávu, ale tam přesto jako vzduch pronikne a zůstává tam a tím pádem ta káva stejně degraduje. Jo? Že není jako řešení, že si to přesypu do nějaké dózy jenom, tu kávu. Mm-hmm. Takže kávu buď teda uchovávat, když mám jenom nějaké takovýhle malý pytliky, jo, vidíte, že tohle je jako úplně malinký pytlik, tak to je ideální, že vlastně to ani skoro nemusíte přesypávat do nádoby, protože to spotřebujete tak rychle, že ta káva nestihne zestárnout a je tam chráněná před světlem a před vzduchem. A je právě fajn, když jde ten výrobce i naproti tím, že ten pytlík má právě ten ventil a má ten zip, kde vlastně já to jakoby uzavřu a vyfouknu. Takže i jakoby tohle je třeba výhoda, když takovýhle sáček ta káva má, tak vím, že ten člověk nad tím zamyslel, a že je to nějaká pražírna, která tam dává čerstvou kávu a chce jakoby usnadnit tomu člověku tu skvělou kávu. Já tady zase hodím jednu storku ze života. Byla jsem nesmírně překvapená, ty vlastně si na to narazila, že káva by měla být chráněná před pachem, což tě ještě poprosím, abys dovysvětlila proč. Ale já to potvrzuju. Co se mně přihodilo, že i vlastně v takovémhle pytlíku jsem kupovala kávu z jedné pražírny. A když jsem to přinesla domů, tak jsem pořád cítila, že mám hodně senzitivní čich, už tím, jak jsem dlouho na non-toxika, já jsem pořád cítila jako nesmírně silný parfém. A zjistila jsem, že v té pražírně s těma pytlíčkama manipuloval pravděpodobně někdo, kdo byl hodně naparfumovaný. A normálně ten pytlíček to nasál, takže i tyhle jako obaly jsou schopný jako nasát pach. Ten syntetický parfém je tak silný, že se jako opravdu nalepí na cokoliv. A já jsem musela tu kávu jako velmi rychle přesypat, protože jsem začínala mít pocit, že ten pach začíná chytat už i ta káva uvnitř. Takže jako není to nepropustný úplně skafandr. A doporučuju, je to teda trapný, co takhle říkat, ale fakt doporučuju ty pytlíky prostě očuchat, když si to kupujete někde v obchodě. Protože i třeba se mně stalo, že mě jedna moje sledující psala nepříjemnou zkušenost, že kupovali někde v DMku nějakou potravinu, já nevím, jestli to byla mouka nebo něco, a vlastně přes ten pytlik nasál pách těch syntetických a vyváží. A ono dokonce i ten vnitřek, byť to je jakoby, měl by to být nepropustný obal, ale normálně to cítili i potom z té potraviny. Jo, a bylo to velmi nepříjemné pro člověka, který je citlivý na parfémy nebo obecně na nějaké chemické látky. Takže buď teda si pořídit ty dózy, kupovat od prověřeného prodejce, který jako to tam jako nechodí stříkat parfémama. A ještě mě napadá jedna zajímavá otázka k tomu uchování. Jaký je tvůj názor na uchování v mrazáku kávy?
Většinou se častěji lidi ptají v lednici. V lednici. Určitě ne. V lednici je to ještě trochu horší, tam jsou právě i pachy a když jsme řešili ty pachy, tak káva je vlastně jako pohlcovač pachu. Můj přítel ani nevěděl, že jsou káva zrna jako v parfumérii právě na neutralizaci jako čichových buněk. A tím pádem ta káva to jakoby pohlcuje. Takže není dobrý skladovat kávu, což dělá třeba i moje babička, vedle koření a čajů třeba. Tu kávu to taky může trošku poznamenat. A v lednici určitě ne, protože jsme se bavili, co ovlivňuje, tak je to vlastně jakoby vlhkost a změny teplot. Káva obecně nemá ráda změny teplot, takže ani ten mrazák. Ona by ta káva v tom mrazáku vlastně byla dobrá sama o sobě, protože je tam jako sucho, ale ve chvíli, kdy ji jako vytáhnu, tak ona se orosí a už je jako extra houza studená, už je nějakým způsobem mokrá a už to není dobře. Mm-hmm. Takže jediná možnost opravdu v suchém prostředí a v ideálním případě v té vakudóze. Ale to není těžké, ono to vlastně jako v pokojové teplotě, ideálně nepřístup vzduchu, nenechávat třeba opřené o teplý kávovár nebo na okně, kde na to svítí sluníčko. Takže prostě někam do skříně, v původním obalu, klidně vyfouknutým od vzduchu. OK. No a teď už se dostáváme k tomu tématu pražení, protože samozřejmě nekupujeme si zelený zrno, ta káva je nějak upražená a to má patrně teda velký vliv i na chuť nebo na výslednou kávu jako takovou. Je tam zajímavý, to asi víš, jako biochemik, ale já jsem se hodně ponořila i do těch prací, které to potvrzovaly, že když někdo zmiňuje vlastně škodlivost kávy, tak velmi často naráží na takzvané akrylamidy, které skutečně jsou karcinogenní a naprosto nežádoucí. A vlastně se ten problém týká každé potraviny, pokud obsahuje cukr nebo škrob a olej, a my ji pražíme, vystavujeme ji velmi vysokým teplotám. Asi si nebudeme teda úplně nechceme asi lhát, že káva je naprosto prostá akrylamidů, ale předpokládám, že dnes ta úroveň pražení už, nebo že vlastně to pražení už probíhá na takové úrovni, že ta kontaminace akrylamidy se spíš týká nějakých velmi levných káv. V podstatě k té reakci dochází mnohem méně, nebo respektive rezidua akrylamidů spíše najdete ve světle pražené kávě, což jako logicky nedává moc smysl pro laika, ale právě při těch tmavěji pražených kávách, tak z hlediska té chemické reakce Maillardovy, tak zůstává méně akrylamidu, on jakoby vytěká. A je to jako dobrý řešení, když protože je to taková ta moderní, to světlý blond pražení, tak je poslední dobu poměrně moderní. Ale třeba z pohledu člověka, který je právě hodně obsedantní, pokud jde o tyhle chemické látky, tak spíš doporučuji to střední až tmavší pražení. A zase my víme, že to hodně tmavý pražení, jako když už je to velmi přepražené, je to taková ta klasická italská káva, tak to nemusí být pro každého zajímavý chuťově. Ale já musím potvrdit, že vlastně to, co já třeba jsem od vás vyzkoušela, i z hlediska vlastně vysokého pražení, jo, což typicky ty brazilky jako jsou spíš tmavěji pražení a nebo i ten blend mně přišel, že je hodně pražený, nebo i ten decaf de facto. Jo? Ta Columbia decaf tam má velmi nebo prakticky žádnou aciditu a je jakoby tmavěji pražený, nebo je to prostě tmavější káva a já nemůžu říct, že by tam cítila nějaký přepálený ocas, jo? Taková ten efekt té přepáleniny, že opravdu to neznamená automaticky, že když ta káva je tmavě pražená, že je extrémně hořká nebo že je jako nechutná. Tak jenom zkus vysvětlit vlastně ty tóny té kávy, pokud jde o aciditu, hořkost a styl pražení. A samozřejmě to bude o věci nějaký preference, ale co třeba za tebe je jako dobře, co už jako zase dobře úplně není. Tam vlastně mi, jak ukazovala různé barvy těch sáčků, tak my to máme rozdělené podle pražení. Jak už říkala, tak vlastně mám ze začátku jakoby zelené zrno, které začínám pražit. A nějaké nižší stupně toho pražení jsou právě, že čím více kávu pražím, tak tím více vlastně jakoby se projevuje hořkost, nějaké tóny čokolády, oříšku a tak. A čím míň, tak tím vlastně jakoby víc ponechávám té kyselosti, protože káva je ze základu vlastně ovoce a tím pádem, pokud ji pražím míň, tak ji nechávám víc těch jakoby aciditnějších tónů. A my to máme rozdělené vlastně v těch sáčcích, že růžové sáčky máme právě méně pražené, jsou tam nějaké ty blondy, jsou tam nějaké výběrové kávy, protože pokud mám výběrovou kávu, tak se většinou praží světleji, aby tam právě zůstaly všechny ty různé tóny a jakoby nespálily se tím pražením.
Pak máme nějaké střední pražení a tam už to jde víc do hořka, ale snažíme se tam pořád zanechat takové jako buď hodně jemné aciditní tódy, třeba tu 1 tečku, nebo něco takového, jak je tam značené, a nějaké tóny oříšků, čokolády. To máme jakoby tu modrou řadu, nějaké střední pražení a pak tu šedou, co jsem měla, kde je třeba decaf. Tak to je jakoby italský styl. Je to ještě o trošku víc pražené, ale ne tak, že by to bylo jako přepražené. Už se můžu dostat do fáze, kdy třeba hodně to bývá jakoby španělská káva, že už je jako přepražená, takže to zrno je fakt černé a už je tam čistě jenom ta hořkost. Ono je to špatně, ono je to na té kávě i poznat, protože když přepražím, tak ona hnedka pustí ten olej na povrch. Takže většinou je jako mastná. Pokud mám třeba čerstvou kávu, je mastná, tak byla třeba trošku přepražená. Ale pokud mám ráda jako prostě italskou kávu, nebo někdo preferuje právě tady ty hořké chutě, chutná mu káva v Itálii, neznamená to, že musí být přepálená, špatná, že prostě pije pomalu uhlí. Dá se udělat i dobře, čerstvě a třeba ty 60 jsou teďka jako jedny z nejprodávanějších, co máme. Jo, je fakt vynikající. Takže hořká káva neznamená automaticky, že je špatná, je tam teda nějaká škála. Co bys doporučila právě na espresso? Jaká káva je nejlepší na espresso chuťově obecně? Za mě nějaké to střední pražení, ale hodně je to jako o preferenci toho člověka, o tom, jak on to cítí, protože my máme třeba kávu, říkáme, že je úplně bez kyselosti a každý třetí člověk nám na to řekne, že je kyselá. A každý to má jako trochu jinak posunuté, ale na espresso se nejvíc jakoby hodí to střední pražení, moderní styly, že se tam dávají i ty výběrovky, i to kyselejší. Tam se trošku jinak jakoby musí nastavit ten mlýnek. Čím světlejší mám kávu, tím potřebuji jako jemnější mletí a větší gramáž, jako víc to přibrzdit, protože když to pražím míň, tak tam nevznikne tolik oleje v té kávě. Je to vlastně jakoby tvrdé to zrno, hůř se s tou kávou trošku pracuje třeba na to espresso. Když mám italské pražení, je tam víc toho oleje, ta káva mě i víc odpustí v rámci třeba teploty nebo nějakého doladění, že se s ní třeba dobře pracuje na tom mlýnku a tak. A někdo právě preferuje třeba tady to tmavší pražení i z toho důvodu, že se mu s tím na to espresso prostě dobře pracuje. No, takže možná pro začátečníka, který nemá nějaký extra preference z hlediska chuti, acidity, hořkosti, tak je lepší cesta jít do toho trošku tmavšího pražení, líp se mu s tím bude pracovat a současně tam bude méně akrylamidu. Další velký téma, a to si teda ale taky myslím, že na to nemáme jednoznačnou odpověď. Já osobně taky vlastně nevím, jak na to mám odpovídat, když se mě někdo ptá, a co plísně v kávě? Tak je to něco, co tam opravdu vzniká během toho procesu úpravy kávy, anebo je to spíš potom už věc třeba skladování nebo druhu kávy? Máš na to nějaké... Je to spíš skladování. Není to tak, že by to mohlo vzniknout v procesu. Je to spíš o tom, jak se chovají vlastně k těm, protože zelená káva se vlastně expeduje z těch zemí. Většinou, když prostě u nás je to prostě Etiopie, Peru nebo tak to vlastně jakoby přijelo z té země ve velkých pytlích vlastně jakoby zelená káva. Tu převezme vlastně pražírna a nějakým způsobem to jako skladuje, nějak se o to stará. Tam musí být hodně specifické podmínky, prostě sucha a nějaké jako teploty, aby ta káva právě jakoby vydržela co nejdýl. A tam, pokud je třeba vlhko, tak v těch pytlích může vzniknout nějaká jakoby plíseň. Ale neměli jsme s tím nějaké problémy. Jednou jsem slyšela, že prostě řešil, že se tam prostě zkazil jeden pytel, ale jinak si myslím, že jako relativně dobře je to hlídané. Ty pražírny jsou kontrolované, jsou na to jako podmínky, prostě tak jak to práce s potravinama. Je to celkem dané. Ono to je dost podobné jako obecně v zemědělství a tím, že jsem zemědělec, tak vím, kdy vlastně v procesu vznikají ty rizika a opravdu i s obilím je to primárně tím skladováním, že to velké množství té hmoty a pokud není hlídaná vlhkost a celkově jako ta možnost případné kontaminace, tak se k tomu vlastně procesu plísní může dojít, nebo jiné kontaminace, nebo škůdců, ale obecně, jako co já jsem třeba četla, tak i některé konkrétní druhy kávy, třeba podle nábořské výšky, tak můžou být velmi odolní, pokud jde o nějaké kontaminace, nebo i právě jsou odolní vůči škůdcům víc. A to pak znamená, že ten pěstitel, farmář, že nemusí ani používat takové množství chemie, a ani třeba nemusí být v nějakém ekologickém režimu registrovaný a de facto se to nevylučuje s tím, že ta káva je zcela bez chemie. Máš s tím nějakou zkušenost?
A určitě přímo i na plantáži jsem se na to ptala. Každý to řeší jako různýma způsobama, buď to právě se snaží vypěstovat kávovníky, které jsou právě odolnější, různě se to kříží mezi nějakými odrůdami, jako liberika, robusta a tak. Právě i různá nadmořská výška hraje roli v tom, jak ten kávovník se vlastně jako umí bránit. Třeba robusta je v tomhle jako odolnější, proto je třeba levnější, protože se s ní jakoby líp se pěstuje, líp se o ní stará. A vlastně, když ji mám v nějakých blendech, tak to právě jako zlevňuje kávu, zvyšuje to množství kofeinu a vlastně třeba i dobře pracuje jakoby s krémou. Robusta obecně hodná do automatských kávovarů. Ale záleží hodně i na té kávě, na té plantáži. Když byl Honza vlastně v Tanzánii, tak tam mu vlastně ukazoval, že to jde i bez těch pesticidů, že tam využívá nějaké jakoby zředěné mléko na postřik a že vlastně těm vůdcům to jakoby vadí. Takže dá se jakoby hodně cestama, no. Je to teda složitý téma, protože dost často se mě lidi ptají na non-toxic, když vybírají kávu, proč třeba já nekupuji čistě biokávu, že vaše káva nemá organic certifikaci a já se snažím vysvětlit, že je to dost podobný jako třeba i v tom suplementačním průmyslu. Vy si můžete koupit doplněk stravy, který má úžasné složení, ale pokud vlastně nerozumíte procesu té výroby a výběru těch surovin, tak stejně nevíte, jak moc ten doplněk je kvalitní nebo ne a je to vždycky o té důvěře, pokud mám možnost toho producenta poznat a jeho filozofii a takhle, jak já jako třeba nepříjemně jsem se neustále dotazovala, tak vlastně jsme zjistili, že dobrý prodejce, dobrý výrobce, tak se snaží hlídat i tyto kroky, té chemické kontaminace, protože se snaží prostě kupovat a nabízet velmi kvalitní kávu a do jisté míry obecně, to se netýká jenom jako vaší firmy, ale narazila jsem i u jiných pražíren, který opravdu měli kávu vyloženě nechemickou, kontrolovali si ty kroky pěstování, ale některý ty farmáři jako buď na to nemají ani peníze, aby se registrovali tu organic známku, a nebo to prostě nepovažují z hlediska toho biznisu za důležitý, protože ne pro každého to je preference prodávat jako biokávu. A na druhou stranu ne každá biokáva je dobrá, ve smyslu teda chuti. Protože zase tam vstupuje do hry i ta čerstvost a druh míchání, blendy a druh úpravy. Takže já jako v tomhle nejsem až tak obsedantní a pokud vím, že ten výrobce a producent, že si to umí v těch krocích ohlídat a dává přednost těm plantážím a farmářům, který to právě vybírají takhle citlivě s ohledem na i tu udržitelnost, tak nemám problém si koupit kávu, která nemá jako biocertifikaci. Ale současně je potřeba říct, že u té kávy samozřejmě jako asi ideální by bylo, kdyby to bylo jak biokáva, tak dokonalá káva, ale vím, ve vašem případě vždycky za to zodpovídá nějaká osoba, nějaký ten výběrčí té kávy nebo člověk, který hledá ty farmáře a vy vlastně sami tam jezdíte na ty farmy, nebo máš zkušenost, že jako to jenom nekupujete z nějaké burzy, že jak vlastně probíhá ten nákup kávy jako obecně u těch malých pražíren a u těch velkých producentů, tak to je trošku jiný proces, předpokládám. Strašně různě. Teď nevím, na co mám dřív odpovídat. Obecně s tou biokávou, my jsme na to teďka točili s Honzou video na YouTube, kde se jako věnujeme tady tomu, že se nás na to taky lidi často ptají, jako jak to, že nemáme kávu, aspoň jednu prostě s nějakým certifikátem a tak. Tam je největší problém v tom, že to stojí hodně peněz a většinou právě ti dobří farmáři, malé farmy, prostě zajímavé kávy, když jsem podporovat třeba i jako nějakou lokální farmu, tak to nemůžu dovolit, jak říkala. A vlastně většinou právě, když je to biokáva, tak je to nějaký jako korporát, který mohl zaplatit ten certifikát a je to káva třeba v tom supermarketu, která je naopak jako stará. Takže je tam strašný problém, je to strašně hezká myšlenka, taky bych ráda podporovala biokávu s ohledem na udržitelnost, ekologii a všechno, ale vlastně neodráží to tu kvalitu těch zrn, té dobré kávy, kterou bych se doma dala. A výběr kávy probíhá různými způsoby. A pokud bych třeba chtěla jako něco podobného biokávě, zaručit co nejzajímavější kávu a nejvíc jakoby nějakého farmáře, tak se tomu říká jakoby výběrová káva. Když je káva výběrová, tak je to většinou nákup přímo od toho daného jakoby farmáře nebo z té plantáže nebo z té oblasti, a že ten člověk buď tam jede, nebo to znal, nebo je to přes nějaké takové ty dealery, nebo jak to mám nazvat, s zelenou kávou a vlastně bere se to pak přímo od toho člověka.
A tam ten certifikát taky samozřejmě není, protože by ho musel platit ten daný farmář a ty certifikáty jsou opravdu drahé. Takže třeba výběrová káva je většinou, že je přímo z té dané farmy, přímo vím od koho, přímo vím, kdo to pěstoval, kde se to pěstovalo, v jaké nadmořské výšce a tak. Pokud mám nějakou komoditní kávu prostě koupenou jakoby v supermarketu, tak tam většinou se dočtu sotva zemi a žádné vlastně jakoby další informace tam ani o kvalitě, ani o tom, kdo to pěstovala tak. Takže když tak jakoby výběrová káva většinou v pražírnách, jinak obecně v pražírnách se prostě biokáva jako taková jako s certifikací nevyskytuje. No, je to poměrně vzácný, to je pravda. Je to podobný trošku jako u vína a v tvém případě můžeš nám třeba dát nějaký tip, teď nechci říkat jako konkurenční, protože já vlastně už ani teďka jinde kávu nekupuju, ale jaká je třeba tvoje oblíbená káva v rámci vašeho výběru? Oblíbená káva, já se většinou spíš soustředím na pražení. Takže z našich káv já mám radši ty světle pražené kávy, nebo ty modré s takovou tou lehkou aciditou. Z těch dalších mám úplně nejoblíbenější jako Signature Blend. My jsme si ho tak nějak všichni jako hodně oblíbili, proto jsme to pojmenovali Signature Blend. Jako naši vlastně jakoby nejoblíbenější kávu. A pak většinou se těším vždycky na růžové sáčky a teďka máme Guatemalu a Etiopii. Tak já to mám ráda hrozně na jako teďka letní drinky, už zase jako espresso tonic a tak. Takže to užívám a jinak já vlastně jakoby občas si kupujeme i konkurenční kávu, aby jsme jako sledovali, aby jsme zjišťovali, jakože, jaké kávy jsou zajímavé, jak se držíme s ohledem jakoby na kvalitu oproti konkurenci, ale domů si žádnou kávu nekupuju, třeba převážně piju kávu v práci. Jako moc konkurenčních začek vyzkoušených nemám. A vlastně ty jsi načala téma letní kávy a tím se vlastně dostáváme ještě k tomu poslednímu tématu, který jsme nenačali a to jsou ty alternativní přípravy kávy, protože teď teda začne konečně jako pozdní jaro, léto a nabízí se přehršel způsobů, jak kávu pít, třeba i cold brew, což je vlastně jako studený filtr. A ty jsi zmínila ty růžové sáčky, což teda jsou u vás, je to pražení, který je světlejší, nebo je tam vyšší ta acidita. Pojď když tak ještě trošičku poradit našim sledujícím, pokud by se chtěli spíš zaměřit na ty alternativní přípravy kávy. Jak začít, co je dobrý o tom vědět a jak vůbec takovou kávu pro tyhle alternativní přípravy vybírat, jestli je tam nějaký základní pravidlo, nebo jestli je to zase jenom o chuti, ale určitě si můžeme zmínit, jaký vlastně ty možnosti jsou. Jo, a je to hodně o tom, jakou kávu preferuji, jaký chci jakoby ten výsledek chuťový, jak už jakoby, jaký nápoj, ale i jakou chuť chci, jestli právě víc jakoby kyselou nebo do hořka. Pokud bych chtěla ten italský styl, víc mám ráda espresso a chci jít nějakou alternativou, tak se většinou volím moka konvička. Tam na tu moka konvičku nejsou dobré ty světlé kávy, ale používá se právě ty více pražená zrna, víc do toho italského stylu, protože tam to vlastně funguje tak, že mi to prochází jakoby varem. A tím, že mám hodně horkou vodu, tak by mi tu světlou kávu jakoby spálila a byla by popálená, takže se používá naopak ta tmavší káva. A pokud chci naopak jako jemnější kávu na nějaké drinky, nebo to chci pít třeba na studeno, chci tam, aby byla trošku víc třeba ovocitá, zajímavá, tak je dobrý třeba Aeropress, V60 nebo nějaký filtr, klidně i French Press. A tam já mám třeba i na French Press ráda ty světlejší kávy, na French Press se dá použít i teda tmavá. A tam vlastně mám zředěnější kávu, plnou jakoby třeba i lehce do čaje, plnou nějakých prostě broskví a ovoce a tak. Jinak mám hrozně ráda ještě, jak jsme se bavili, i to ten cestovní kávovar. Jmenuje se to Vakako, nevím, jestli jsem to zmiňovala. A je to něco mezi Aeropressem a espressem a dá se to právě dělat jakoby na cestách tím, že mám mlýnek, mám horkou vodu v termosce, mám to všechno v batohu a vlastně takhle jsem si dělala kávu i na lyžích na svahu a za mě super. Jo, tak to je taky výborné, děkujem. A zajímavý dotaz, někdo se mě na to taky ptal, co si o tom myslíš, nebo co to vlastně je kaskara? Měly by to teda být nějaký slupky kávový a obsahují kofein, neobsahují kofein, co se z toho vlastně dá připravit, jak to chutná? Pila jsem to jednou teda. Jinak kaskara je vlastně, protože káva je třešeň, která roste normálně na keři. Ta třešeň vlastně obsahuje 2 kávové pecky. Ty se z toho vlastně vyloupnou a zbyde mi ten obal. A ten obal se suší a dělá se z toho čaj, který se právě jakoby jmenuje kaskara a je to vlastně taká slupka kolem té kávy. A obsahuje je to čaj právě jakoby kofeinový, takže určitě nějaký kofein
kofein obsahuje a jinak je to jakoby z ovoce, takže je to třeba hodně podobné, fakt, když vezmu třešně. Takže ovocný čaj, jakoby kofeinový, hodně specifický, nevím, jakým jinému čaji nebo čemu bych to jako přirovnala. Určitě je to jakoby zajímavý. Já se obecně, když už piju čaj, tak se naopak kofeinu vyhýbám, protože piju hodně kávy, takže nevolím cestu kaskara a ještě káva, ale čaj mi chutnal, přišlo mi to zajímavý a líbí se mi i ten systém toho, že se vlastně využívá celá ta třešeň, vlastně, že se z toho dělá čaj i káva a teda záleží ještě na tom zpracování. Když se pak třeba suší, tak se nechává právě i s tou slupkou. Třeba hodně v Africe se to dělá, protože tam se to nepromývá, že je málo vody, tak se ta káva vlastně suší. Ta se suší i s tou slupkou a právě je proto z Afriky bývá často ta káva ovocná, že i ta slupka trošku přejde vlastně jakoby do toho zrna a vlastně až po tom usušení se z toho jakoby odemílá pryč. Takže takový zajímavý tip pro ekomaniaky, můžou vyzkoušet kaskaru jako z hlediska udržitelnosti, je to dobrý tip. No a pokud bych si chtěla lenit doma v létě vyrobit cold brew, dokáže to vlastně, je tam nějaký systém, jak to překapat tímhle způsobem, abych měla doma cold brew? No určitě cold brew jako takové vlastně vychází úplně, to je možná káva, na kterou nepotřebuji vlastně vůbec nic. Protože tam... Můžu vlastně, začít třeba teď v létě. Jo, vlastně potřebuju dobrá zrna, která jakoby namelu hodně jemně a dám je do jakékoliv nádoby a zaliju studenou vodou a nechám 24 hodin vlastně jakoby luhovat. Je to takovej turek za studena, když to trošku jako přirovnám. Ale tím, že to zastudená, tak se to z té kávy rozemleté neluhuje tolik ani jakoby žádných jako závadných látek, tříslovin, že to neprochází tou horkou vodou a vlastně za 24 hodin to scedím a mám cold brew, do kterého přidám třeba citron, led a tak. Jo. Za mě fakt super osvěžující právě, když jsou teplá, my to máme taky rádi, ale jak to cedit? Máš ještě nějaký tip praktický, přes co to cedit, nebo jak to cedit, já nevím, přes bavlněné kapesníky, nebo jakým způsobem to přesně? Tak, ale jinak jsou dobré vlastně filtry normálně na třeba V60 na Aeropress, normálně jako velké filtrační, tak jak vlastně filtruje se třeba i v rámci nějakých laboratoří. Tak já vlastně můžu dát i non-toxic tip, jde spíš jenom o tu nádobu, ale vlastně existují jak čajový, tak kávový filtry od značky If You Care, která dělá, není to takový ten klasický chlorem bělený papír filtr, ale jsou to jako rozložitelný filtry, které nejsou takhle chemicky ošetřený a to je vlastně jeden ze způsobů, jak můžete začít i jako velmi levně vyrábět celkem chutný kávový nápoj, protože já tomu teda neříkám úplně káva, sice ten kofein má, ale samozřejmě je to spíš filtr, řekněme, ale má opravdu velmi zajímavý charakter, chuťový a rozhodně to vlastně stojí minimum peněz v rámci těch nákladů. A pokud ještě jde o ty další přípravy, vlastně jsme zmínili teda ty možnosti Aeropress, French press a moka. A poslední, co je taková zajímavá příprava, a já se přiznám, že vlastně o tom vůbec nic nevím, jestli si na to narazila, tak je džezva. Je vlastně nějaký rozdíl mezi přípravou kávy v džezvě a v moka konvičce? Určitě na džezvu se ta káva mele úplně nejjemněji, co to jde. Je to většinou na prach. A džezva vlastně pochází z Turecka nebo tam někde z té oblasti, kdy se to dělá na horkém písku v takové přímo té džezvě, té konvičce. A ta káva se vlastně hodně rychlým barem vždycky nechá vybublat, stáhne a 3krát se takhle i převaří. Oproti té moka konvičce je teda hodně jiná. Já jsem to pila v Jordánsku a takhle jsem to zkoušela, než bych to někdy připravovala doma. Jinak to jde asi i na sporáku připravit. A ta káva je, jsou tam i zbytky té kávy, protože ta káva v tom je hodně jemná, nedokážu to úplně přesně scedit, ale je taková hutná, zajímavá, hodně hořká a v některých kulturách tomu přidávají třeba i kardamon, nebo se ta káva nějak ještě upravuje. Takže taky můžeme doporučit pro ty, co rádi experimentují, protože ty džezva konvičky se dají u nás taky pořídit. Je to taková hodně speciální příprava, už to není úplně klasická a ještě hodně z těch speciálních příprav, tak teďka je moderní vakuum pot, to je taková vyloženě domácí laboratoř, kde se to přebublává různě mezi kádínkama, když to vezmu a vlastně ta káva je z toho taky velice zajímavá. Dělají to často i v nějakých specializovaných kavárnách, že to tam mají takovou zajímavost. Jo, my tomu říkáme v uvozovkách pracovní název hipster kavárny
Ale vlastně je to i dobrý tip si do takové kavárny zajít, jednak se podívat i na ten proces přípravy a zjistit, jestli vůbec mě to bavilo, protože to třeba bude jako pro někoho moc zdlouhavý a ten výsledek nebude odpovídat jeho očekávání. A to mě napadá, už se teda blížíme k závěru, ale napadá mě, můžeš nám dát tip na nějaký fakt dobrý kavárny, ale klidně hoď nějaký tip český, obecně třeba fakt v té Praze nebo i jinde, můžeš klidně zmínit, myslím, že vy jste z Brna, takže nechceme tady jako šířit nějaký pragocentrismus, ale kde si třeba pila jako opravdu brilantní kávu i v zahraničí. Na co ráda vzpomínáš? Tyjo, hrozně těžké. Strašně zajímavou kávu jsem pila na Havaji. Mají speciální kávu, co se jmenuje Kona Coffee. Pěstuje to jako v lávové půdě, je něčím jako zvláštní, je taková jako hodně čokoládová, ty espresso tam, spíše to o té přípravě, takže byla to prostě jako skvělá káva, jako se zážitkem spíš z toho okolí a z té přípravy, jak oni to tam jakoby dělají. Když to vidím s tím výhledem na tu plantáž, s tím mořem, tak jako úplně top. Takže to bylo určitě jako zajímavý si tam i zajít na tu plantáž. My tam vlastně byli doma na prohlídce, dělají to hrozně často, je to prostě jakoby takový jako speciální zážitek. Takže tam jako je jedna kavárna v Honolulu přímo s Konou, kde to bylo jako zážitek celé. Jinak, co mi přišlo hrozně super, tak v Miláně, ať už třeba jakoby standardně nějaký Starbucks a tak úplně jako nepiju, tak je takový ten zážitkový, oni tomu říkají flagship story, tady těch jako velkých značek a tam je jako obrovská pražírna a káva tam lítá tunelama nad hlavou a espresso tam samozřejmě jako umějí. Ať už jako Starbucks dělá jakoukoliv kávu jako unifikovanou po celém světě, tak má i flagship story, kde jako opravdu umí udělat dobrou kávu, i dobré espresso a mají tam i výběrovky a speciální kávy. Většinou tady ty velké společnosti umí jako všecko a jenom záleží na tom konceptu té dané věci. Takže to byl jako zážitek, kdo by byl v Miláně, v Itálii, to je kousek blíž, tak to byl určitě taky zajímavý zážitek. Obecně jako nějaký flagship store jako tady těch zajímavějších věcí, jako určitě za mě super. A co byl velký zážitek pro mě, tak je v Praze Maze Lab Coffee a je to taková, jak jsi říkala, hipsterská kavárna, kde jsem měla velký zážitek. Nedá se říct, že by to byla moje nejoblíbenější káva, co jsem tam pila. A už i na mě byla hrozně moc zajímavá, že to bylo spíš jako ochutnávka čaje, ale je to velice zajímavý koncept, který vypadá jak velká laboratoř. Kávu tam úplně jako vypiplají do detailů, může si vybrat člověk mezi několika různýma kávama, různýma přípravama a vidí prostě skleněnýma dveřma do pražírny. Za mě jako zážitek. Co je kousek? No a tak hodíš nějaký Brno, teď teda na závěr. No, moje oblíbená kavárna v Brně. Obecně mám ráda asi Coffee Trail a Mite, jsou takové jako sítě kaváren v Brně, kde jako umějí dobrou kávu. Jinak my budeme mít teďka novou pobočku a espresso bar v centru Brna, snad brzy, zatím je šílená rekonstrukce, takže doufám, že tam budeme mít hodně zajímavou kávu, hodně zajímavý zážitek. Tak to je super, to je příležitost vlastně pozvat i naše sledující, kteří budou projíždět Brno nebo jsou z Brna z okolí, aby to navštívili. Ono se to vždycky rodí v bolestech, ale věřím, že za nedlouho už to bude umožněný. A když ještě mě napadá jedna taková zajímavá otázka, taky se mě na to hodně lidi ptají, jaká je opravdu bezpečná zóna i mimo jako dobrý kavárny, pražírny, pokud jde teda o ty velký řetězce. Ty jsi zmínila ten Starbucks, já tam teda kávu nepiju ráda, ale občas, když není zbytí právě třeba někde na letištích, jo, nebo i není čas a chceš si tu kávu dát, co si myslíš, jako kde to nejméně kazej, jo? Pokud jde o tyhle ty franšízy veliký a McDonald's, Costa Coffee, Starbucks, kam případně by se jako nebála zajít, když by bylo nejhůř? Když bylo nejhůř, tak většinou na letišti právě, kde jako člověk fakt nemá výběr, tak využíváme Costu. Jakože tady z těch největších řetězců je mi nejvíc sympatická jako Costa, ale mám vyzkoušené, že taky strašně záleží na tom, co to je, kde to je zrovna, jaký barista stojí za tím strojem. Tak ta je mi asi taková jako nejsympatičtější. A jinak teda většinou nevyužívám Starbucks ani v nejhorší jako nouzi, většinou spíš jako jsem bez kávy. A hledám nějaké zajímavosti. A když už jako mám fakt někde pít třeba špatnou kávu, tak většinou ať ta atmosféra stojí za to. Jo, a to je vynikající rada i na závěr, protože když už teda někde mám pít špatnou kávu, tak ať mám aspoň ten zážitek z toho okolí a nějaký klid a vlastně ten
relaxační rituál. Tak to ti moc děkuji, máme to vlastně nastavený stejně. A teď ještě teda úplně poslední dotaz. Piješ kávu s mlékem nebo bez mléka vždycky? Určitě. Piju tak i tak. Většinou se dávám ráno nebo dopoledne jako s mlékem. Mám nějaké většinou flat white. Já si dělám ještě takovou jako speciální kávu, že si udělám flat white, ale z ristreta, že si zkracuju extrakci někdy pod 20 vteřin. To espresso, nebo ten flat white a dávám jako menší množství mléka. Je v takové krémovější, zajímavější, víc kávové. Mám hrozně ráda. A většinou odpoledne už si dávám nějaké jako espressa z nějaké buď středně pražené kávy nebo trošku míň pražené. Tak to máme taky hodně podobný, ale pokud jde o přípravu vlastně těch kávových drinků s mlékem, flat white, macchiato, cappuccino, latte, tak to už je zase veliký téma, takže bych spíš teda odkázala případný zájemce i na váš baristický kurz, protože tam je, myslím, taky i kurz přípravy latte jo, a cappuccina, nebo obecně šlehání mléka a je to asi nejoblíbenější část toho kurzu, kdy celé odpoledne je to jenom o tom, že učíme šlehat a učíme nalévat srdíčka a je to většinou ten nejzajímavější praktický zážitek z kurzu, kde těm lidem to hrozně pomáhá, protože někdo mi řekne, já mám 5 let kávovar doma, umím skvělou kávu, espresso mám vychytaný, ale cappuccino mi prostě nejde. Když ani ten chlap nepije mléko, vždycky říká, musím umět připravit cappuccino manželce. To je totiž dobrý poselství pro vás, kteří ještě neumíte vyrábět dobrou kávu. Pokud se naučíte našlehat dobře mlíko, tak i horší káva se potom dá vypít, když se to použije na cappuccino nebo na flat. A tím pádem já strašně doporučuji ten baristický kurz, protože opravdu tohle skutečně bylo zábavný, když se poprvé člověk naučí, jak vlastně má ta pěna vypadat, jak se to dá vyrobit, jestli se to dá vyrobit i z rostlinného mlíka, to se všechno dozvíte. A určitě neváhejte Lenku atakovat i dotazama, pokud jde o výběr správného stroje nebo i kávy. Já si myslím, že dokážete porodit začátečníkovi i s výběrem konkrétní kávy. No ale jestli bys měla ještě na závěr nějaké poselství, tak ti teď předám slovo a moc ti děkuju za to, jak jsi úžasně o kávě povídala. Já věřím, že to lidi naláká na to, aby neváhali jednak třeba pak zajít i k vám do Brna, ale především, aby se fokusovali na to, jak tu kávu dělat lépe a jak si vlastně tu kávu užít, protože je to velmi zajímavá část nějakého našeho potěšení běžného. Jo? Není to jenom o kofeinu a je to o nějakém zajímavém rituálu a o té chvilce pro sebe. Jo, určitě. Pavle, já moc děkuji za pozvání. Jsem strašně ráda, že jsem mohla takhle něco povyprávět z toho, co mě jako zajímá a v čem dělám. A jinak na závěr jako chci spíš vzkázat, aby se lidi nebáli toho pákového kávaru, že většinou to bojem s tím, že se toho bojí, že to nebude bavit, buď připravovat, nebo že je to strašně složitý, nebo že to nebudou umět. A strašně hezky vždycky na to reagují právě účastníci kurzu, kterým řeknou, že káva je rituál. A že takový malý rituál a že vlastně ta příprava té kávy baví víc, než to, že si ji pak jakoby v klidu vypijou. Takže kdokoliv se toho bude bát, tak klidně moc rádi poradíme se vším a všechno probereme, aby ten kávar byl ideálně využit tak na to všechno, co potřebujete a nepřiplácel třeba za nic navíc. A hlavně, aby káva byla ten zážitek a aby si ji fakt každý připravil tak, jak si ji představuje. Je tak. Za mě káva prostě dokáže tvořit endorfiny. A stojí to minimálně za pokus s tou kvalitní kávou a kvalitním strojem se seznámit, protože je to jako neskutečný level úplně do jiného světa. Takže Leně ještě jednou moc krát děkuju za to, že jsi byla přítomná a při tomhle dlouhém povídání a bylo to i z mýho pohledu, když už jsem si to trochu osahla, velmi zajímavý. Já se budu těšit, že se nevidíme naposled. Určitě si dáme zase nějakou schůzku, buď to nějakého záznamu, nebo ideálně na nějakém kurzu u dobré kávy. A vám, našim sledujícím, děkuji za pozornost a těšte se zase na nějaký zajímavý téma příště. Mějte se moc krásně, zdraví Pavla a Lenka. Ahoj.